Milí diváci, vítám vás u dalšího dílu podcastu Bez předsudků. Dneska máme opět konečně a krásnou ženu. Děkuji. Takže Kamila Ulčová, teďka bych mohl jako říkat hodně těch věcí, co jsi kdy dělala. Ale čím bys se chtěla jako spíš představit ty? Protože asi jako z historie, že bych řekl moderátorka, co všechno si... To si všechno byla, ale asi už nejsiš. A jo, jsem, já pořád jako moderuju, ale už se to přesunulo do té do, té fáze toho koníčka placeného, už tam nehledám nějaký jako práci nebo pracovní zaměření. A teď v současnosti prostě dělám koučk. Takže to je jako hlavní náplň? Ty... Bude. Moje hlavní náplň, no, hlavní náplň je coaching, ale hodně i taky lektoruju, učím kouči koučovat, um, učím komunikaci a dělám takovou specialistku na, přes komunikační dovednosti. Dobře, tak teďka si to trošku jako rozebereme ne, ne, za mě, ne, ne, abych tomu jako v podstatě člověk, který je Málo tímhle políben, i když se snažím do toho proniknout, ale jak jsi řekla, že jsi koučka a zároveň, že ty v podstatě jakoby lektoruješ ty kouče, tam musel být nějaký progres a musel o to mít někde nějaký počátek. Když pro mě úplně na začátek, kde byla ta první myšlenka k tomu vůbec, že by si mohla ty dělat někomu coaching, že by si mohla někoho učit, poznat sama sebe nebo podobně. Tak já půjdu úplně na začátek. A já pocházím z učitelské rodiny. Takže já jsem... Ale to je trošku diagnóza. <laughs> Přesně. A to je trochu diagnóza. Takže já si myslím, že nějaká inklinace k tomu, že jako mě baví takové to edukování a jako přenášení věcí, tak to, to je prostě rodinný zatížení. Ale zároveň, protože to moje rodinné zatížení je fakt takový patologický, tak jsem se vždycky hrozně bránila tomu, aby to učení jakýmkoliv způsobem připomínalo to, co známe ze školy. To je sympatický. Ne, opravdu něco, co jako z duše nenávidím, a proti, proč všemu jsem jako šla a jsem ráda, že už se to, jako tady trošku jako prokoplo. No dobře, a jak to naráželo doma? Teda, protože doma předpokládám, pokud rodiče byli pedagogové. Ta máma je, jenom... maminka, je maminka je speciální pedagožka. A tak naráželo to, už to naráželo, protože to je jako strašně dominantní žena. Tam to byla ředitelka školy ještě, jo, takže to byly věčné boje. A do dneška, teda máma je, ahoj mami, máme spolu jako super. taky zdravím, dobrý den. <laughs> super vztahy. A musím říct, že máma, má 75 let a je úžasná v tom, že jako pořád se jako posouvá v hlavě, že dokáže i ty staré koncepty, ve kterých žila celý život, jako pořád ještě jako přeměňovat a bavíme se o to. Takže jako pro mě klobouk dolů, že i člověk, který má takhle jako zavedený ty pedagogické systémy v sobě, to pořád jako dokáže ještě jako vnímat třeba novejma očima. Ale je to vždycky jako horká diskuze, to víš, jo? To je jako věřím, protože já, když jdu třeba do školy, kde mám děti, jedno mám asi mladší na základce, druhé na střední, střední škola, ta už je v pohodě, to si vybral vlastně si jakoby podle svýho, ale na té základce mi to přijde, že to je stejný, jako to bylo před 10, 20, 30 lety. Jak jde, hele. Samozřejmě jsou základky, kde to tak je a pak jsou už základky, které mění koncepty a nemusí to být nutně jenom nějaký drahý soukromý škole, už to vidím i jako na normálních státních školách, je to hrozně o, o, učitelích, jak, se tam prostě sejde parta, jak je kdo otevřený, jaké má nastavení mysli a tak dále. Takže jenom, aby se vrátila ty otázce. Takže, takže prostě taková, taková nějaká učitelská krev ve mně je. Ale protože jako nechci, nemám rád takový to frontální uh, učení a takovýto to uh, autoritativní učení, který, který, který jako mi je fakt si... A to si neměla ráda jako stof, když jsi byla jako Takže tam už byl jistý takový nějaký jako vzdor k tomu. Přesně, to je jako vzdor. Přesně, to je velký vzdor. Super velký velký domácnost. Hlučná hodně, hlučná, hlučná, facky, detaly ale jako v dobrým, no. Máma to myslela dobře, ale já jsem prostě jako pochopila, že tohle je opravdu něco, proti čemu já jako vnitřně jako bojuju. Ale na, na druhou stranu mě hrozně baví vzdělávání lidí a říká, že to musí jako i nějak jinak, jo. A pak jsem hodně let dělala moderátorku v českých médiích a v českém a, v televizích a tak. Tak to je o tobě vlastně de facto nejvíc známo. Bych, no, asi jo, asi jo. Tak jako byla to ta podstatná část mě. Měho... Byla si tvář těch jako docela médií. Jo, jo, tak jako kviličko, ale to už je zapomenutý, už tam jiný tváře dneska. Ale tak jsem jako pronikl do toho světa komunikace, já jsem to i vystudoval na vysoké škole, sociální masovou komunikaci a tak. Tak v určitém momentě to přestalo naplňovat. Jako česká média zase mi nepřišla až tak jakoby naplň, naplňující prostředí. A já si myslím, že já nevím, kolik je, jo. ale v nějakém jako období života jako dospěješ do určitého zlomu si, a řekneš si, tak co dál. Tak já jsem ještě v pubertě, takže já zatím jako očekávám. ale jako ideální stav a jako nejlepší by bylo, kdyby si v tom se trval v podstatě do konce té pubertě. Jako je, to je moje přání. No, no, to je jako fakt nejlepší. Teďka se mi děti přiblížily tím, že jsou taky v pubertě. Takže... <laughs> to <jste> ať... <laughs> hodně rozumím, to je skvělé. <laughs> no a tak jsem dělala dlouho to moderátorku, ale prostě pak mi to už jako přestalo dávat smysl. Už chtěla jsem samozřejmě nějaký si životní fáze, aby ta moje práce měla nějaký jako větší přesah. A, a já... já se můžu zeptat, po kolika letech třeba to bylo toho moderování, protože myslím si, že zase v té době to mělo po 20 letech. Takže to už jako člověk asi nebylo nic pro tebe nový témata, no. I když byly nový, tak v podstatě to splývalo podle mě asi. No, a jako blížila jsem se k tomu vodu, kterým se dneska tak jako říká burn off efekt, jako prostě nebo jako vyhoření už nějaký probíhalo. A... Já, já jsem, jako si říkal, že Maria co dál do toho, že byly ty mateřské povinnosti, které to jako breakly, dobře, to tu moji kariéru. A uh, byla to jako super příležitost uh, nastartovat něco nového. A i když jsem měla strašně stažený zadek, jako, co z toho bude, nevěděla jsem vůbec, tak uh, tady dneska sedím a dělám z toho podcast. O, takže to je super. To jsme přeskočili na tu takovou část toho coachingu, vlastně, ohledně kterého jsem si tě jsem pozval a jdeme na to teda ta. Bylo to takový prolínání, nebo to byl takový nějaký zlo? Byl, bylo, to prolínání, protože um, myslím si, že to tak mám v celém životě, že se mi ty věci jako potkávají a prolínají. A nejsem, nejsem takový střelec, že všeho nechám a teď jako budu. Já to moderování mám ráda, do dneška to dělám, ale už, už, to mám v takový té kolonce, že už to dělám jako pro zábavu, placená zábava. A vlastně o to dělám radši. A už na tom nejsem závislá. takže ta, si vybíráš v podstatě. Vybírám si, nebo se ke mně vrací nějaký klienti, který už prostě jsme se už za ty roky jako jsme sehran ale, už, a třeba, třeba se to někdy vrátí, víš, jako, žádný dveře nejsou zavřený a, všechno, je, všechno je tak, Nejsou, nejsou zavřený, takže jsi si je spíš. No, nezavřela. Spousta lidí kolikrát ve své kariéře opravdu zabouknou ty dveře a rezonutně to už jakoby takže to není. Vůbec ne, já jsem jako v tomhle, já, já se vždycky těším, co mě potká, jo, takže... Co já vím, jo. Jako jste si sedli za pár let, tak, třeba může jinak. Třeba to zopakujeme a uvidíme. Na něčem nelpím. No a a k tomu tak. koučinku, protože já přece jenom teďka se s pár koučema pokávám za posledních pár let, protože to patří vlastně k tomu míru sportu a podobně. Já bych říct, že to zasahuje už do běžného života obecný jakoby, povědomí všech lidí. A většina těch koučů má vždycky nějaký takový bod, jakoby zlom. Příběh, No, Vždycky ten příběh je od nějakého bodu nebo zlomu. A u ní se to mění, ale u tebe jako si myslím, že to bylo tím, že jsi zjistila, že maminka je učitelka nebo ředitelka školy. <laughs> a že to byl jenom dlouhý vzdor a proto to je jaký Ne, ne, ne. Přišlo něco ve tvém životě, kde by si mohla jakoby datovat, nemyslím úplně napřesno, ale jak říkám, spousta těch koučů má nějaký životní zážitek, který jim jako aha efekt nebo jaký to rozsvícení, ani ne. Hele, ani ne, já, možná to byla čtyřicítka nebo něco takového prostě. To ti bude může... ne? to už mi pavno bylo. A? ale to, to, bylo prostě, jak jsem se blížila tady do toho věku, tak jsem, jak říkala potřebuji nějaký přesah, ale žádný jako vyložený drastický zlom tam nebyl. Já jsem svoji práci měla ráda, akorát už jsem se cítila vyvořila. ale pamatuju si hleda, na jeden okamžik, když o tom mluvíš, že mi zavolali klienti, který jsem měla velké moderování za opravdu hodně peněz, <laughs> že to padá. A já vlastně místo, abych si řekla, že to je, to je strašný, jako to bylo, by to bylo lí líto, tak jsem si říkala, hurá, jsem ráda, že tam nemusím. A myslím si, že to byl ten možná sice malý, ale vnitřní zlom, kdy jsem jako pochopila, že potřebuju fakt něco nového. To tohle už jako není dobrý. Tak to byla už je ta kariérní změna, ale mně přijde, že ten mentální kouče, a teď jako nechci to srovnávat úplně čistě jako s psychiatrí, s psychologií a podobně s těmihle erudové nejma, v podstatě odvětvýma lékařství a tak. Ano. Ale vlastně zabýváte se hlavně tou lidskou myslí. Ano. A někdo to jsou sportovní kouči, někdy jsou to třeba manželská poradna, to všechno se do toho asi dá, nebo vztahový kouči a podobně. Dneska jsem e, zrovna četl článek o seznamovacích koučích, to je asi nějaká novší věc, ať jsem to četl poprvé. Ale já jsem i, i, kouče přes zvířata, jako přes, přes pejskaře a takhle. Jako toto. To. Tak ne, a myslel, že mě naučíš mýho papouška štěkat. Ne, já ne. Ben. <laughs> no a je to všechno o té mysli, ale tak už tam si asi pracovala, protože Myslím si, že každý kouč by měl vlastně pracovat ze svojí hlavou. To je jakoby základ. Ano. Ale ty jsi se rozvíjela, předpokládám, si se vzdělávala už v průběhu toho moderování a podobně. Tak dobře, zeptám se jinak. Kdy přišel první klient? Ano, to je taky jako hodně pozvolný, protože já jsem vlastně skončila s takový... Ty vůbec nejsi střelec. Já <laughs> no, myslím, že do něčeho skočíme, do nějakého příběhu radikálního. Jako, jestli bych chtěl říct, že si nejdřív radila svý kamarádce. Tak to já jako dělám taky. No, já jsem nikomu ne, tak to je jako první věc, kterou musíme jako zbourat. jako koučové jako to, to, jako, to je strašně strašné. Říkají všichni, ale všichni se vás ptají na rady. Uh, ptaj, no. ale u toho můžeme zůstat. Tak ptát se můžou. Hele, tak jako nějaký, chceš nějaký dobře, nějaký střel nějaký nějakou Spíš by mě zajímalo opravdu jako ten první okamžik, kdy už jsi se cítila jako kouč mm -hmm. a možná můžeš popsat je ten první případ toho, kdy jsi jako se snažila někomu pomoct, protože ten coaching je v tom vlastně jen je To pomáhací profese. No já jsem měla, já se pamatuju na svého prvního vlasy, dejme tomu klienta, který nebyl moje kamarádka. No. <laughs> a jako tady prozradovat samozřejmě jako nějaký osobní detail. A to je ten strašně komplikovaný člověk, jo. Se strašně komplikovaným backgroundem a, a, a jako takový genderově jako, to bylo všechno taky zvláštní, nebo taky takový jako spletitý, jo. Jako dobrý na rozjezd, teda. No právě. A já si pamatuju, že jsem chodila vždycky z těch sezení s ním a byla jsem úplně jako propocená, úplně jako důrch, jo, protože jsem samozřejmě tam měla taky to strašný snažení se, abych jako přišla na kloub tomu, co se tomu člověku děje v hlavě. Yes. A a, a bude, že... klidu, dneska odejdeš úplně suchá, mně se v hlavě neděje nic. Li... <laughs> ne, určitě se děje spousta věcí, ale právě jako když můžu porovnat toho, jak jsem začínala, jak jsem, jak jsem, se u toho strašně snažila a jak jsem pěla na tom, aby to jako dopadlo, jo. Tak jako zaplet musím se poklepat na čelo, že už jsem se opravdu v tomhle posunula a že jsem vlastně už jako jiný klidný coach, který uh, tu odpověď opravdu nechává na těch klidech A myslím si, že to je to nejlepší, co pro ně můžu dělat. Tak já vím, že když jsem se zajímal, nebo jsem se i bavil a četl jsem, o z podobných profesí, třeba jako jsou ty psychologie a podobně, a mě samotného vždycky nejvíc zajímalo, jak se ten dotyčný člověk vlastně čistí pod těch emocí, od problémů proti těch svých klientů. Aha, no, to, je, to je dobrý, hele. Já jsem samozřejmě první roky jsem si to strašně tahala domů. Čo? Tak to, to si myslím, že se v tom jako nevěne, kdy to začne dělat. Tak, jako víš, že víš, že si to nemáš jako, brát, že máš nějakou tu chladnější empatie, všechno, ale prostě je to tak. Tak já, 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 Jak, já, jak si sama říkala, ten první případ byl vlastně velice emotivní. By hodně složitý, A když se do něčeho zabereš, tak jako ať chceš nebo nechceš, i to zůstává v té hlavě. Já sám si totiž nedokážu představit, jak bych vyčistil takovéhle věci ze svých hlavy. A co děláš ty, když se potřebuješ? Tak já jsem trenér jako MMA zápasníků, mám svůj klub. Uh, takže svým způsobem koučuju, víc koučuju dělo, ale vím, že musím zasahovat i do té mysli. Jasně. A je pravda, že když je to něco víc emotivního, ale to nemusí být jenom z tréninku, ale třeba kamarádi, tak mám kolikrát problém, potom si to vyčistit úplně a nebrat si to k srdci. Ale já jsem hodně vizuálně založená, protože já jako maluju, jako malířka, výtvarnice, a mě to hodně jde přes jako vizuální představivost, jako všechno, všechno možný. Vnímám si hodně očima. A tak já jsem se vytvořila právě tehdy, když jsem se začala všímat, že mi to hrozně obtěžuje, že vlastně skončilo sezení a já pak celý odpoledne jako důmám nad tím, co, co ten člověk tak mi to začalo zasahovat do osobního života a vůbec jsem nebyla šťastná. Tak. takže já jsem si vytvořila normálně jako vizuální představu. Sama pro sebe, byl to jako moje pomůcka. Já jsem si představila, že mám takový jako pokoj. A já jsem si ho představila, přesně vím, jak vypadal, kde byla lampa, kde bylo okno, kde je kytka, Takýhle křesílka tam byly. A tam jsem si jako, to jsem, to, to, to jsem si stvořila v hlavě. Tam jsem potom jako pustila toho svého klienta. A jsme si to jako odkoučovali. A potom, když skončilo sezení, tak já jsem ještě chvilku poseděla, on odešel a já jsem si v hlavě v podstatě jako otevřela v okno, vyvětrala jsem si, pak jsem ten pokoj zamknula a odešla jsem pryč. A to byla jako vizualizace, kterou jsem se jako odstřihla od toho, že teď už teď to skončilo a teď už je ten čas zase pro mě a pro jiné věci. A tím jsem si přestala tahat domů ty, klienty v hlavě až do večer. Dobře, a když si potom měli, třeba jste měli společný druhý, třetí sezení, tak si kročila zpět do místnosti? Přesně, přesně. to je virtuální, ale v mojí hlavě místnosti a tam se si to s ním odvila. Tomu rozumím. Akorát si říkám, tohle přece by měli učit právě někdo, kdo učí ty kouče. jako nějaký Ale každý má jiný ten způsob. Takže já jsem vizuálně založená Kamila, a může přijít někdo a říct, ale tak tohle mě teda vůbec nefunguje. tohle to Takže tě to nikdo neučil? To... Ne, to jsem si vymyslela. To byl opravdu tvůj princip. Já si myslím, že jako to, to, je taková jako je můj dar v tom coachingu, že jsem hodně kreativní. Že se mě jako ne, nechce poslouchat jenom ty systémy, který, který máme jako nadrnčený, naučený, jak se to dělá. No. A protože už to, už to dělám nějaký pátek, tak uh, si jako vymýšlím své věci. A myslím si, že to je ta výhoda, kterou, kterou mám pro sebe, nebo já to tak vnímám, taky to moje bohatství, ještě jakoby na, na nadstavba toho, co dělám, čili není to jenom o tom systém, systémovém coachingu, který samozřejmě umím, umím to dělá, umím to odvíst. ale ještě jsem to toho ráda kreativní a rada toho vnášela taky různý prvky, který, který nám jako pomůžou tu věc deepfou flopit. A tohle co jsem si vymyslela pro sebe a fungovalo mi to. Tak jako určitě s tímhle se setkáme už na těch základních školách u těch učitelů, že dějepis bude učit jeden učitel, druhý, třetí a každý má jiný přístup. Jasně. A řekl bych, že to je, když se to nezdá, tak učebnice sešity je asi by, nebo by podle mého názoru měla být podstatně menší část než ta osobnost toho učitele. Což v tomhle tom ty se určitě můžeš rozvinout dobře, si tě to i baví, protože vidíš, že máš stále úsměv jako na tváři, taková pozitivní a podobně. Dobře, kde jsi postoupila teda první nějaký studium toho coachingu? Já jsem jako studovala takové dvě školy, které mi přišly zásadní, kromě, každá byla úplně jiná. A jedna škola je Mindset Akademie Ivana Černohorského, to tady měl. A druhá škola, kterou jsem jako vystudovala, jako vystudovala, vytrénovala nebo prostě vychodila, nebo, tak to je Neuroleadership Leadership Toky, což je, což je samozřejmě renomovaný kouč taky. Každá ta škola má úplně jiný přístup a každá mi dala něco jiného a z obou do dneška. By takový dvě moje nejsilnější, a uh, nejsilnější zkušenosti, kdy jsem se to učil. Ale je to takový základ, od kterého teda, jak jsem pochopil, vlastně že spíš, že to není rozhodně strojí nějak učení, nebo aby si praktikovala na všechny klienty stejně. Jsou to nějaké základy. Uh, musí se podle mého názoru potom velice lišit ty koučové. Když vás tam bude deset, tak i když projdete stejný školení, stejný kurz, nebo jete jednu stejnou školu, tak vlastně jste každý naprosto jiný. No, jo. Mám takový pocit, že tak jako to funguje asi v každém odvětví, když jsou ty lidi a potkávají se, musí si sednout. Stalo se ti někdy, že ti nesedl tobě ten klient, anebo si měla ten pocit, že si nesedla ty tomu klientovi? Může se to stát? Já se tam, jestli se to může stát, jestli se to se stalo. stalo. Já bych to trošku peprnosti malinko do toho vníst. Já se snažím už jako z principu ty svý práce jako lidi nehodnotit, jestli mi sedí nebo nesedí, protože kolikrát jde... Ne Nemůžu kdo... dělat, koukám, já hodnotím vůl každýho. <laughs> no. Ale toto coaching to jako není úplně možný, protože kolikrát někdo přijde na koučink, třeba na první koučink, a je takový trošku jako dělá ramena, že jo. Ne, ale cítím zatím tu nejistotu. Tak... Jeden jsem přišel. Ne, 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 tak ty, ty si tak, tak, ty máš ramena jako všude, že jo? Ale ne, já to myslím spíš jako metaforicky. Neví, co ho čeká, že jo, tak trošku pouští hruzu, aby se jako tak je to skořádka, asi on taky úplně nechce se odkrejt hned na první. Absolutně, musíme se trochu poznat, abychom si důvěřovali, že Co to je za ženskou, co po mě bude chtít, jak to dělá a tak dál. Pamatuju si na, tak, tak hele, jako většinou, většinou teda fakt jsem v takovém jako otevřeném očekávání. A toho člověka nehodnotím na první dobro. Nějaký obrázek se samozřejmě dělám, jsem, jsem jenom člověk, ale, A víš, už to trošku dala jako na obě dvě strany, takže to není úplně extrémně, že nehodnotí, zároveň si nějaký obrázek musíš začít vytvářet. Měla si taková vždycky, nebo ti to spíš dal až právě to... Až ten, coaching. Až ten coaching. Jako hodně, já jsem samozřejmě taky vždycky všechny hodnotila, včetně sebe, hrozně jsem si všechno porovnávala, srovnávala, ale právě jako vidění světa skrz to, jak je každý jako jiný v té hlavě, mě pomohlo se tady od toho docela jako vyléčit. Takže, takže jako vnímám fakt lidi Většinou ani moc jako neposlouchám vyložit, co říkají za detaily, ale snažím se poslouchat, co se skrývá za těmi slovy a jakou, jakou, motivaci mají k tomu, že mi tohle říkají právě teď. A když to nevím, tak se na to zeptám. A č, čili jako nenechávám se zahrnout do těch detailních příběhů, protože to je důležité pro klienta, ne pro mě, ale potřebuju vidět, vidět za to a poslouchám za to. To ta je taková jako, to ta takový jako dovednost, kterou se snažím pořád pilovat. A když se vrátím k tomu, jestli mě někdy někdo iritoval na koučingu, tak... Uh, víš, jako, je to, je to věc, za který hodí přemýšlení. Ono je strašně spadný koučovat lidi, kteří jsou ti sympatický. Víš, kdo ti přijde, jako je tam soulad okamžité, jo, paráda, Teď ty se vlastně jako akorát potvrdíš, jak jsi jako dobrý, jak ti to jde, jak prostě jsi napojený na ty lidi a, a je to bezvadné. Ale daleko větší výzva je právě, když ti přijde na coaching někdo, kdo ti úplně třeba na první dobrou jako nesedne, nebo tam Cítíš nějaký vnitřní vzdor u toho člověka. A přesto můžeme spolu udělat velký kus práce. Takže u tak toho možná bych se rád zastavil. Protože mně už přijde, že vlastně ten klient, který přijde k tobě se svým vlastním rozhodnutím, že potřebuje poradit, je už jako půl práce hotový, nebo nechci říct půl práce hotový, ale jsou otevřený dveře. Ale myslím si, že kolem nás je většina lidí, který by potřebovali, a to je jedno, jestli by potřebovali poradit od psychologa, od nějakého terapeuta nebo kouče. A nechtějí přijít. Hmm. A třeba je k tomu donutí, a to je jedno, jestli partner, rodina a podobně. Tak tam si myslím, že vlastně ten člověk přijde a má mnohem tvrčí slupky, zavřený dveře, nechce je otevřít, je takový nepřístupný. I to se ti zprává, teda? No, hele, jako ta dobrovolnost je fakt jako první předpoklad toho poučení, že ten člověk, který proti tobě sedí, je tam dobrovolně. No tak, když mu to nařídí manželka, tak on tam je dobrovolně, i když nechtěl, že jo? To mi je jako jasný. A oni to většinou řeknou, že ta firmní dobrou. A jsme nerá, že jsem poslal. Přesně, já, tady vlastně úplně nechci, ale šéf říkal, že to... <laughs> Takže stává se to. No jasně, jasně. To se stává hlavně u firmního coachingu, když jsi jako koučoval do firmy někoho, kdo... Tak to má velký specifikum, ale... No jasně, tam, tam prostě se manažer rozhodne, protože by ten podřízený jako potřeboval kouče, tak ho tam jako pošle a ten člověk tam pak takhle sedí, to úplně... A přemýšlí, jako... co to já tomu šéfovi. Ale uh, já, já si myslím, že jako jsem dobrá na to, že mám, mám ty lidi uh, fakt jako ráda. A myslím si, že každý člověk je jako dobrý materiál na to, aby se, aby se nějak mohl rozvíjet. I ty nejvíc za, jako zafixovaný. To jsi byla jako vždycky jako rozený ne, optimista. Nebyla, nebyla. Jo, optimista <hle> jsem rozený od malička, ale tohle mě pře naučil coaching. Takže já už se fakt jako na ty lidi dívám jako i otevřeným srdcem, otevřenýma očima. Ani, a i když vidím jako teď ty, ty uzavřený posezy a ty nedůvěřivý pohledy, tak prostě vím, jenom, jenom vím, že na tohohle člověka budou prostě trošku víc pomalým. Že se potřebuje uvolnit, otevřít, že, je třeba naštvaný, ale ne na mě, já si to nebudu osobně, ale třeba vůbec za tu situaci, který se určitě. Takže jako pro mě to není překážka, pro mě to je jenom taková jako příjemná výzva. A ještě se mi nestalo, že by mi z toho někdo utek, a ještě se mi nestalo, že by někdo odešel z koučinku a řekl, to stálo úplně za nic. Víc se mi nestalo. Což premiéru mám zdrhnout. že bych jako říká, že je dost prostý slovo je dovolen, přijde. Jo, rozhodně, mi to když tak vypípne, ale tohle je v klovodě. Ale víte, jak to je, no. Takže, takže jako i ty nejvíc zafixovaný lidi, kteří tam vlastně jako moc nechtějí být, tak nakonec jako oputnají tu, tu svobodu toho, že můžou říkat, uh, co chtějí, myslet si, co chtějí. A je to v pořádku a já jako je nehodnotím za to, tak většinou se to všem lidem líbí nakonec. Jako já si osobně myslím, že to musí být uh, velice hmm. jako osvěžující a uvolňující. Hmm. Protože spoustu těch věcí, kterými máme v hlavě myšlenky, tak si můžeme tu větu nebo ty slova nebo ty příběhy přehrávat. Ale jakmile se něco řekne i nahlas, to dostává naprosto jiný smysl. A když to řeknu nahlas před člověkem blízkým anebo cizím, je taky obrovský rozdíl. Takže se možná u tebe objednám, ale. <laughs> Víš, si dávno jsem si myslela, že bych třeba nemohla koučovat lidi, kteří mají jako úplně jiný hodnotový systém než já, ve smyslu třeba homofoba, rasistu, člověka, který má nějaký strašlivý jako předsudky nebo nějaký příšerné jako To jsme A... skoro všichni. No, ale dobře, ale jako, kdo to opravdu jako... Do extrému. do extrému, jo. Ale třeba dneska si to už nemyslím. Dneska už bych do takového poučíku šla, protože to bych to viděla jako příležitost, jak s tím člověkem třeba zapracovat na nějakém konceptu jeho myšlení a přijde mi to jako dobrá, asi vlastně dobrá věc, takže už se nebráním fakt ničemu. A ráda i výzvy, koukám No, ale... Jako víš, co je to výzva pro mě, ale zároveň už to je výzva pro toho klienta, protože on se potí, potýká s svým myšlením. Já tam jen tak jako přihlížím a provádím ho tím procesem. Yes. A největší práci e, mentální od, odedře on nebo ona. Protože to je jako, coaching je mentální práce. Teď si na kousla on nebo ona. E, když se takhle zeptám, e, dobře, zůstane mi zatím takový o toho. U té klasi klasiky. U tý klasiky, u šopejčku, Kdo je častější klient? Já bych si řekl, že ženy. Jo, jasně, ty pojď správně, většinou, Většinou lidi vyhledávají někoho, kdo jim je, já nevím, věkově blízko, generačně blízko, možná i tím pohlavím blízko. Takže, takže většina, většina mých lidí, tak jsou opravdu ženy. Ale neznamená to, že výhradně že občas ke mně přijde nějaký muž na coaching a je to super. No. A měla jsem na coaching mladší i starší lidi, než jsem já. Takže jako je to taková, a dokonce jsem jeden čas se věnovala i coachingu jako teenageru. A to musí být jako neskutečně těžký. To bylo hrozně těžký protože většinou to vypadalo tak, že ke mně přišli nějaký rodiče, přitáhli toho svého teenagera, chudáka a teď... Tak jsou těm... nadšený, to úplně, úplně vidím. Nadšený, no, <laughs> a teď to bylo ve smyslu, tady mám to dítě, nevyhovuje a poprav mi ho, koučko. A, a, většinou, ale vždycky to skončilo tak, že jsem začala koučovat teenagera a skončila jsem koučováním rodičů. Ale vždycky, protože ty děti byly bezvat fakt bezvadný. Oni mají jenom blbý rodiče. <laughs> ne to, to vůbec nevím. ne. ne. Ale, ale, prostě ty děti vlastně, oni žili jenom ten svůj život tak, jak zrovna byli v tom přirozený. Jo. Prostě byli pubertáci a měli pubertu na zdar, nic jiného se nedělo. Ve většině případů. A něco prožívali. A ty rodiče z toho byli na, na prášky, že tomu nerozumí. Takže vždycky jsme potom jako na konci skončili s těma rodičima, ale bylo to, bylo to vlastně jako dobře, dobře to dopadlo. Tak jestli já si to dovedu představit, tak je to většinou teda se to točí kolem toho, že to je neporozumění, špatná komunikace, možná, že chybí, že zase se udíme většinu lidí podle sebe, takže takový to otevření. To... A to hlavně takový ty vlastní očekávání a představy, jak by to dítě, jaký by to dítě mělo být, a ono je třeba trochu jiný, víš. A pak, pak je ten rodič z toho takový úplně rozhozený, jak to, že dítě já jsem takovou se obětoval, jo, a teď jak je to možný, že on chce být automechanik, když já chci, by byl kardiochirurg a tak ale... ale... jak jsi zmínila představy, já mám pocit, že ty představy můžou být vlastně neskutečně dvousečný. Ty představy, že nějaký máme a něco chceme, je fajn, ale většinou, když máme představy o tom, jak by se měly chovat nebo jak budou reagovat ty druzí kolem nás, tak tam vidím obrovský průser já. <laughs> no. a, a, to je jedno, v jakém stavu to je, ale je to, většinou je to vesměs ve ve vztahu, že učitelka má představy o tom, jak by se měly chovat děti, děti by měly představu o tom, jak má být kamarád se chovat, Absolut. anebo a ty představy, ty kolikrát přijde, že dneska jsou víc jenom v té konotaci toho špatného. Já když kolikrát někoho poslouchal a dost často se tam zmiňují tyhle věci. Já jsem si myslel, já měla představu, hmm. nebo a, a vždycky jako za toho druhýho. Když někdo se mi svěřuje nebo o něčem se bavíme, tak mi jako dost často říkají o tom druhém, co by měl, že si mysleli a takovýhle. Je, je to teda i u tebe to samý, takovýhle to téma, že neustále na někoho spíš všechno hážou, než na sebe osočují. Jo, jako to se určitě stává, hlavně v těch jako v věcích kolem stal. Je to taková kognitivní skle, slepá skvrna, jo? Je, to, je to prostě ten moment, kdy já opravdu jako vnímám ten svět kolem jako na základě svých očekávání a jak se ty druhé lidi budou chovat a protože oni se tak nechovají, tak já jsem z toho třeba zklamaná a rozebraná. Jo? A to tohle je ale něco, s čím právě na v tom koučinku pracujeme. A, začí, a, ty lidi jako se začínají uvědomovat, že opravdu ten jejich svět je jenom jejich A že ty druhý lidi mají ten svět jiný. A to včetně těch velmi blízkých lidí. Jo. Jak je možné, že ten manžel neví, co já chci? Jo, no, protože neví, protože má svůj hlav. Má úplně a... jiný detekční metody na to, aby vůbec... No, to, tak to je asi od život, ty stajky. To by mě možná i bavilo, to by bylo asi no, jako... no, takže, takže jako určitě se vždycky pracuje na tom, že občas se stane, že tam jako přistane ta žena na tom křesílku naproti a teď chce řešit, jak opravíme manžela jejího. A to je vždycky první, co musíme jako si, si jako vyříkat, že můžeme pracovat s ní, s její, s jejíma představama, s jejíma mindsetem, s jejím mozkem, s její hlavou, s jejíma emocema, s jejíma myšlenkama, ale manžel tady není. Takže, Takže jako většinou je to přání to, že tam přijdou a chtějí teda změnit někoho jiného. Někoho jiného, je to tak? Není to většinou, ale často a taky v těch stazích, teda, když řeknu vyložit. věc. On se, on se, chová jinak, když já bych potřebovala, nebo on, on reaguje jinak, když já si představu. Když a já jsem udělala tu hezkou večeři a on ten blbec, jo. A, tak teď je to potom vlastně si jako uvědomit, jaké jsou ty moje preference, moje očekávání a co jak, jak můžu vnímat ty lidi okolo. Takže jsou tam, já tam vnáším třeba takový občas komunikační mentoring, jak třeba v takových situacích reagovat, jak se s tím člověkem bavit, když dochází k nějaký konfrontaci, k nějaký hádce, nebo jak počírovat tu tak. Ale to samozřejmě na přání klienta, než bych, že někoho mentorovala, jako jak se mají doma bavit manželé. A přijdete na někdo, tak budeme se držet. Já docela rád se navážím jako do ženských, jo. Nevím, jestli to mám rozený, ale jestli to Jako dělá se z nich legraty. Ano občas, ale málo kdy. Jednou týdně to mám dovolený jenom. Dobře. <laughs> Manželka mi víc nedovolí. Dobře, a ještě je zrovna se by mě bavilo jako být asi takový neviditelný u nějaký takový toho coachingu, když je tam problém ve vztahu, řekněme, manželství o partneři a podobně. Když přijde ta žena, přijde někdy s tím, že ona je, je třeba, nechci říct divná přímo, nebo že ona má problém, a nebo většinou, že ten druhý partner teda by se měl změnit a má problém. Víš to myslím, jako že... Ale těžko se to takhle dá nějak jako paušalizovat, jo. Často, často jsou... Já bych věděla, že třeba mají problém oba. Jo, to vždycky říkám, za mnou, když přijde nějaká kamarádka a začne mi říkat, že jako nějaký problém nebo něco, tak já vždycky říkám, že za to můžou oba dva, že, jako, že, že vlastně jako vy na fózovkách je... Na... Já, tam, já, tam vidím takový roz... nebo jako rozdíl mezi tím uvědoměním a mezi těma skutečně frázema, který lidi říkají, jo. Oni třeba přijdou a řeknou, mám vztah s partnerem, já teda vím, že to je jako naše obou, jo. Ale on, jo. <laughs> to a... jsem přesně měla mysli. Řeknou něco, co si myslíš, že chci slyšet, že jako jsou uvědomělí, to vědí ale já vidím, že to opravdu neví. Jo. že opravdu nemůžeme řešit toho partnera, takže, takže začneme řešit tu představu, kterou třeba ta dáma o tom partnerství vůbec má, jo. Protože to já není... Ta... představy. No, je to prostě, je to fakt, je to fakt každá hlava, každá ta hlavička a ten mozeček v ní, to je jak prostě, jak otisk prstu, jako neexistují dva stejní. A, a, je to vždycky jenom o těch dvou představách, jestli se sejdou ty lidi, a uvědoměj si vás. Ale rozdílnost. Za prvý a hlavně si to umí vykomunikovat, to je další tak, věc. Jako jednoduchý, vždycky za to můžou oba, že ho? manželka tchíně, to je jasný. To a kolikrát, kolikrát prostě otázka, jestli se vůbec řeší nějaký problém, nebo jestli to je... Já nechci být teďka hnědopy, ale mně přijde, že ty ženský jako umí vytvořit problém, kde není. Že mají na to dár. A nemyslím to špatně. Myslím si, že to umíme všichni. A já si stojím za tím, že to umíte líp. <laughs> <laughs> ne, my se vždycky jako s klukama a vždycky vypíšeme tu situaci. A samozřejmě, že to jenom ten náš pohled. A všichni jako flapy, tam žádný problém přece nebyl. A úplně vím, že kdyby se sešly ty naše partnerky, tak si to řeknou a vidějí tam jako sto těch problémů. A, jo. tak a ta genderová konformita, jak se si jedeš v partičce a tak si všichni potvrdíte, že zažíváte to samý. Jo, plácání korameno. Kora je To jako dobře, Soudružný. že jste soudružní, jo. A to nás ale jako lidstvo drží pohromadě už jako mil, miliony let. To je, to je, vlastně jako naprosto normální evoluční chování a je to pořád. Takže, takže, nejsem divný. Ne, nejste, že to, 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 to je, to je v pořádku. To, tím nás vybavila příroda pro přežití. Takže paráda. No, já si kolikrát říkám, že když si uvědomím, kolik bylo napsaných knížek, citátů, kolik je odvyprávěných příběhů, filmů, seriálů a když to řeknu, tak většina z nich, když se bavíme teda o těch stazí, je to jedno, jestli jsou to manželský staj nebo partnerský staj a je to asi opravdu tisíce let dokola. Myslím si, že kdybychom se ocitli ve starém Egyptě, Římě, v Mezopotánii, nebo u Indiánů, že šul nul budeme řešit ty samé problémy. Já jsem taky, no. Proč se vám to jako nepodařilo přeníst na ty naše děti, že říct jako víš synu, všechno je jinak, tady to máš takhle, udělej to takhle a budeš v pohodě. Protože děti neposlouchají, co jim říkáme, ale dívají se na to, co děláme. To je jako by za prvý, to je jedna z to růz... dobrý. věcí. Proto, proto, když říkáš že děti, hele, neměl bys a chodíš na balkon třeba na cigaretu, tak úplně jedno, co říkáš, je důležité, co děláš. Oni samozřejmě v určitém jako období, já nejsem žádný fero-psycholog, prosím, jako jo, že, že že nerozumím to až tak moc, ale oni v určitém období prostě samozřejmě vzdorují tomu, co vidějí doma, ale potom v tom dalším životě, který je daleko delší než to krátký pubescentní a adolescentní období. jak ale tak budou stejně napodobovat uh, ty domácí vzory. Takže i když to dítě vzdoruje v určitém rodičům, což by nám Freud, Freud, Freud vždycky na dojde, jako vysvětlil, a tak je to vlastně jako, pár, pár krátkých let, třeba jako dojde k nějaký takovýhle kolizi, ale potom jako v tom dalším životě, kdy ten člověk jako dozraje, tak stejně jako nejčastěji se vrací k těm vzorům, který, který viděl u otce a u matky. Takže je hrozně důležitý, jako co, je, jak my se před těma dětma chováme. Úplně ne, ale to, ne je... nedá se to nějak vyzbizíkovat zpátky. Ne, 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 je to, ale je to proces, který si musí jako, každý rodič projít. Jako, pro ale já si myslím, že jako, jako, upřímná komunikace je fakt základ. To abych se omluvil vlastním dětem, Vyral. Super. A když se ujíš vlastním dětem, tak si myslím, že to ocenějí. Fakt? A no, tak to nevím, jako jestli teda jako udělám, to říkám jenom Když se omluvíš tady. vlastním dětem, tak budou vidět, že je jako dospělý člověk, který, který si váží, se omluvit a budou to potom praktikovat v dalším životě, což je jako skvělá dovednost. Já jsem zatím vždycky chválil, že mají suprový tátu, takže chválit to mém, tak teďka ještě... já tý... pozadu, já si myslím, že mají nemá pohodu a legraci, tak v té, jako, nevím, no, jsem tak... <laughs> ses musela zeptat, i určitě a ne a já si myslím, že to je pohoda. Dobře, tak to je takový ten coaching, jsme se teda bavili partnersky, ten by asi bavil většinu lidí, a protože většina lidí buď to žije v nějakém stahu, a nebo o něj usilují, nebo možná mají těsně po něm a podobně, ale v podstatě nás to provází celý život. Ty jsi zmínila ten coaching třeba v těch firmách, jako manažování, manažerský coaching a podobně. Jak ten se liší z nějaký podstaty nebo principů, když koučuješ třeba právě, řeknu třeba manželku, anebo potom, když přijde nějaký člověk z nějakého managementu, že ho tam poslal šéf. Jak hodně se to liší? No, my si jako vlastně tam vzniká takový jakoby komunikační trouhelník, jo, ty jsi tam ten zadavatel, tedy ten, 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 kdo to jako platí a zadává. Pak jsi tam ty jako, jako coach a pak je tam samozřejmě ten, který je tam poslaný, ten koučovaný. To Prost, a, Ne, ne, to je naopak skvělý, že jo. Já bych to, takový... dobře, on třeba to potom, ale já si prostě nemůžu pomoct, někdy by za mnou přišel šéf. Naštěstí mám jenom manželku, ten nejvyšší šéf a pak už nic. A kdyby za mnou přišel, tak já už bych to hned viděl jako, že dobrý, takže já mám problém, ty jsi blbej a já mám problém. Jako, jako fakt asi to může No, ona se to asi takhle jako nekomunikuje, Mně to spíš jako o tom, že třeba ten, pra, ten, já nevím, pracovník, já nevím, se třeba zabrzí v nápadech, nebo ten manažer má pocit, že má jako daleko větší potenciál, ale z jakého důvodu třeba není, ten potenciál otevřený. A ukáže většinou na jednoho nebo třeba celou skupinu, když to... no, ale já s tím, ale já s tím zase až tak jako občas se k tomu jako dostanu, ale není to jako, jako moje doména. A většinou, když třeba pracuju v těch firmách, tak je tam nějaká skupinka lidí. A spíš jim pomáhám jako otevřít takový ten open mindset, takový to prostě otevřít tu kreativitu. Třeba, třeba má nějaký problém nebo projekt, nevím, co to je problém, třeba to je spíš projekt. No, ale projekt A... většinou je problém. A přesně, když se jim za, jako by zaseknout, nebo, nebo, tam dochází k nějakým jako mezilidským kolizím třeba v tom týmu. Takže my si můžeme udělat takový prostě kolektivní sezení, kde se o tom bavíme, kde při, jako, ty lidi spíš jako inspirují k tomu, aby o tom přemýšleli třeba nějakým jiným způsobem než doposud. Snažím se zjistit, jaký je ten zabitný vzorec toho přemýšlení, který doposud pořád používají a kde to jakoby drhne. A většinou teda to si, to si definují oni, já jim jako provádím, a když se na to jako přijde, tak společně zjišťujeme třeba, kudy by mohla dostat cesta i lidi, jak, to, jak se na to podívat z úplně jiného úhlu pohledu, kde se můžeme nechat inspirovat. A jako jde to i kvantitativně vyložit na spolu nejvíc nápadů. Ale to mě trošku bez toho připomíná i ty partnerské vztahy. Aba jo, ty jo, ty vztahy jsou všude. To máš doma, to máš v práci, to máš s kávošem prostě jakákoliv mezilidská interakce i tady třeba na, se v kavárně, prostě navazuje nějaký oční kontakt a už se děje nějaký mikrovztah třeba, jo, tak, tak jako lidi spolu musí nějak se naučit fungovat. A jedna z těch věcí, která, o který si vlastně už hodně mluvil, je uznání a respekt ke svobodě, komentární svobodě toho druhého člověka. Jo. A to není jednoduché. Jo, zvlášť, když na to nejsme, když jsme třeba trošku jako jinak když z té výkovy domácí. A samozřejmě jsou ještě různí, kdo je dominantnější, kdo submisivnější, jo, tam můžou vznikat různý takový jako zvláštní dynamiky, ale je to v pořádku, jo. takhle funguje lidská společnost. No, to asi určitě já docela dost často slychávám a sám to zmiňuju, když to je taková moje výmluva, když už náhodou něco přepísknu a podobně, jak taková super výmluva, že hodím, no jo, víš co, to je to moje ego, nebo to je ta moje ješitnost, dole to se nedá nic dělat. sebe reflexi uděláš. No a jenom takovou navouku, <laughs> jakože obyk úplně nepřiznal chybu samozřejmě, <laughs> protože já moc <vos> nechybuju. <laughs> okay. Ale tyhle ty dvě třeba zrovna jakoby uh, vlastnosti, nebo ty slova jsou přiřazované hlavně k chlapům. A já mám ego. Ego a ješit Aha. A já mám pocit, že vy to máte ženský taky. To je stereotyp, to je jasný, to je že, že to taky je. O, jak já to napíšu manželce. Je ego má úplně každý člověk, jo? To je prostě z těch základních principů psychologických, že prostě máš to ego, to, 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 to vědomí sebe. Jo? Ale, ale, jako my třeba jsme ještě to naše ego, to ženský, občas bývá jako víc utáplý, protože jsme máme ty, takový ten fokus na ty vztahy, že chceme, aby všichni byli spokojený, tak se často upozadníme aby ty ostatní jako byly o jaký ženě teďka mluvíš? Mě to přijde, že... O některý. <laughs> <laughs> Ale jinak jako ego má každý člověk a je, je to jako psychologický termín, který jako nelze vypustit. Takže ego, jasně, máme ho. A ego, mimochodem, jako bych nevnímala jako něco špatného, že bych nedávala takovou, takový ten pejorativní jako nádech. To bylo třeba v 90. letech. Tam mi přijde, že o ego se mluvilo v podstatě jenom v negativním smyslu. Má ale ego, jo. To... No, no, no. A to byly takové 90. Byly to i psychologické věci. A je pravda, že poslední dobou zaznamenávám jako se segem, ale přesně naučte se ho ovládat, používat a podobně. Takže to je dneska, řekněme, takový poslední trend. Já nejsem jako trend, mě to přijde docela chytrý. <laughs> no, ale nebyvalo to. Co já vím, tak to bylo spíš. No, ono se, ono se stalo, stalo jako, jako, jako zástupní slovo, protože je někdo blbec. Já se mi rozumíš, že jo. Má ale ego, to je ale blbec. Ale to jsou jako dvě rozdílné věci. Ego je, ego, je v pořádku, mít ego naopak ovlivnit to si ego je super a, trošku si ho proskoumat a, a, pracovat s ním jako podle mě jako jedna z Já si zatím jenom bojuju, zjednali, myslím, že nevím, jestli to je no, práce. Je celá, jo, no. Celoživotně bych řekl. A v, v nějaké konkrétní situace? A to až vypneme tu kameru a mikrofony, <laughs> tak si můžeme popovídat. <laughs> a najdeme nějaký vzorce. No a ta ješitnost, to ta je taky taková spojovaná s mužským elementem hlavně. No, ženský jsou také ješit. Že jo? Jo, super, to se těším. Budu všechno říkat těm ženským. Já Máme podpořený, potvrzený. No a když jsme probrali v rychlosti tyhle věci. Teďka bych trošku, jako si říkal teda, mamka byla pedagog, ale teďka jsi vlastně ty pedagog, nevím, jak máš teda velký děti. pedagog úplně nejsem. Bo, jako by v tom smyslu, že tak je kouč, dobře. Co, co, učím. No, ale jak to potom je doma, protože většinou si vzpomínám, tak děti učitelek jako byly hodně postižený tím vztahem. Já, já teď jako nevím, jestli můžu tady někoho... Já, já to vždycky hrozně říkám, protože se bojím, že někoho vyloženě naštvou. Jo, to je v pohodě, to naštveš ty, ne já, tak to můžeš. Můžu. <laughs> Hele, já mám jako... Já mám dceru, který je 12 let a já mám hroznou pohodu. A není ti to blbí, no Co by všichni v okolo? Já právě to jako nikde neříkám, <laughs> <tak>. <laughs> protože... Protože jako, jako naší konverzace je jako pravda, taky jsme si tato museli nějak jako přijít. Ale já jsem začala uplatňovat ty koučovací principy v těch, i v těch blízkých vztazích. A tak nechci vypadat, jako, že jsem nějakým postižená, ale to přijde hrozně výhodný. A všichni... Se... Jako trošku to zní, že děláš takový jako pokus na doma. Malé... No, ho, možná, že dělám, ale, ale ono on to jako vychází jako fakt z Tak bych. Že, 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 nehodnotí, že posloukáš toho člověka, i když je malý, i když je to malý člověk, tak je to furt člověk, který má nějaký prostě představy o světě a já se pak jako snažím do co nejmí poučovat a co nejvíc jí víc k tomu, aby přemýšlela sama. A aby přemýšlela kriticky v věce. Teď nemyslím kriticky, že bude něco kritizovat, ale že se umí vyhodnotit věci. A že když se něco nepovede, tak uh, jako třeba ne, že bychom juchali až do stropu. Hurá, ale <laughs> říkám, hele dobře, ale tak jako to skvělá příležitost si něco naučit. Protože jenom tehdy, když něco zkazíš, zvořeš, tak se něco opravdu naučíš. Já to vím v coachingu. Když se jako povede coaching ko to po úplně Uh, tak si akorát potvrdím, že mi to jde, že? Ale, Ale když, přesně, mě. a když jako mám, odcházím s pocitem, že to tam nebylo úplně jako nějak dobrý, a ne, tak si to musím jako prožít a zanalizovat. A musím si jako, co jsem tam jako, co jsem nedělala jako správně. A to je ten moment, kdy mě to jako posune do příště. Takže jako s tímhle, s tímhle s mindsetem já pracuju hodně a hrozně mi to vychází i u dcery. Takže jako u mě jako, u nás ne, není takovýto známky jedničky, něco z toho bad, Protože Protože mě to moc nezajímá. Mě spíš zajímá, jaký z roste člověk a tady, jak si bude umět poradit v těch uh, skutečných situacích v životě. Že to, jestli máš jako jedničku z, nebo dvojku z dějepisu, jako fakt pro mě není moc podstatný. Ale bude mě zajímat, uh, jestli bude samostatná, jestli si bude umět prostě o sebe postarat, jestli bude, já, já nevím, uh, umět pracovat s tím světem, ve kterým žije a, a, a... tak, no. No tak teď jsi zmínila 12-letou dceru. Já mám teda 13-letou čerstvě. No, tak já, já, se doma snažím uplatňovat sílu, moc mi to nejde. <laughs> Takže vždycky říkám. Já jsem zase chtěl zeptat, jestli máš zkušenost. No, tak jako zatím ta fyzická síla vede, ale jako zdá se mi, že mi to za chvilku dojde. Takže vždycky že tam říkám u doktora všude, že musí říkat, že, mají, že mě mají rádi a takovýhle a, a podobně. No, když šli přednášku o šikaně ve škole, tak moje Nelča stala a řekla, že je úplně v pohodě, že je vytrénovaná o to, co je psychická, <laughs> tak fyzická šikana, že to je oprněná, že je naprosto obrněná. Její třídní učitelka přitakala, že to je pravda, to je Štefková, to je jasný, tam už je to v pohodě, Ne, ne. Ale určitě já musím sám říct, že jsem hodně změnil tu vý výchovu, kterou jsem vlastně jako zažíval já od uh, mých rodičů. že Mám pocit, že ta, se tam hodně podepsala ta doba. Jo. Uh, byli to prostě lidi, kteří vyrostli v komunismu. Pak si myslím, že velký boom byl takový zase extrém v těch devadesátkách, kdy ty rodiče měli takový to hodně, že to dítě se najde úplně samotově, taky nepřišlo fajn. Uh, takže se to snažím s nějakýma vědomostmi, co člověk tak má, co kde pochytí, zkouší to pokus omyl, bohužel ale oh, těch omylů je hodně, to se nedá nic dělat. Ale to bych řekl, že je docela v pohodě, mám já s těma dětma, ale třeba se to nesetkává, to jak fúzovka. protože já si ani nemyslím, že to je výchova, tak když dětem spíš říkám, že nevychovávám, ale nesetkává se to dobře ani ve škole, ani u babiček, ani jako v tom pokolí, jak já mám jako přístup k těm dětem. Taky zažíváš něco podobného, nebo No asi jo, jenomže já to nevím, jako moc nevnímá, to prostě neřeším. Já se tím bavím zatím to zatím to ještě ne. Já, já to moc jako to nepřipouštím, neřeším, samozřejmě chápu, že lidé mají různý pohledy na, jak mají lidi různý pohledy na lásku, na manželství, jak mají různý pohledy na výchovu dětí. A mám respekt asi ke každému, kromě několika. <laughs> ne, no. Ale jako fakt já, jako ať si každý myslí, co chce, a já, prostě jako vím, proč to dělám a fakt to přesvědčím. A tak dneska je i otevřenější doba. Ale dovedli si představit, že v tu dobu, kdy si třeba dělala moderátor, že by si v tu dobu byla ten mentální kouč, protože přece jenom, no teď nemyslím své malé vědomost, ale jak by se na tebe koukalo okolí. Já myslím, že dneska už to je prestižní, dneska je to věc, která je běžnější mnohem. A už cítí mnoho lidí, že to potřebuje. Ale byla doba, kdy tomu asi nebylo úplně naklonění, tak jako psycholog. Dneska je jako říct, že jde někdo psychologuje už je mnohem víc normálnější než před 15-20 lety. Já jsem strašně ráda, že to říkáš, protože to je taková jako jedna z mých velkých misí, že kdekoliv jsem, tak já to prostě musím říct, uh, že mentální psychický zdraví je strašně důležitý, je to stejně důležitý jako fyzicky. Když tě bolí noha, máš angínu, bolí tě zub, tak jako mažeme všichni k doktorovi, že? Ale když někomu jako není dobře psychicky, duševně, bolí ho srdce nebo hlava nebo něco, prostě má nějaký krápení, nebo se cítí depresivně, tak je to jakoby vlastně pořád ještě to stigma, jako to tam je a lidi se za to stydějí. A Ale to bylo stigma jako slabožství. No ano, je to Nikdo, tak, jako se takový slabý, ne, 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 že se třeba poradit. tak, tak jako, že si zlomím novu, tak všichni řeknou, ty, kde jsi to udělal, jsi spadl z kluma, náleží, něco, dobrý. No ale že přesně máš jako tam nějaký svůj vnitřní problém, ano. tak tě považují potom za slaboká. A to stigma tam bych řekl, že je do dneška. Je ano, ano. Určitě myslím si, že se to mění postupně, což si myslím, že je dobře, ale přece jenom, tak jako i zase s normálníma nemocema, člověk asi by měl odadnout tu hranu, kdy si pomůže sám a kdy ne. Tam bych řekl, že je největší problém. Já taky neběžím, když mám nějaký malinký nastuzení k doktorovi, neřeším to ani u dětí a když je pravda, že já se zlomená ruka po když jsem si myslel, že to je naražený, asi jsme měli jít dřív doktorovi s dítětem, ale budíš. Já si myslím, že tam je ta, ta hrana je hodně orientovaná časově, že když jako třeba máš pár debku nebo nějaký jarní splín nebo podzimní splín nebo nějakou jarní únavu, tak a vidíš, že to po měsíci jako Podeznělo, tak jako celkem může to být vyčerpání organismu, nebo špatný mikrobiom, nebo něco se s tebou děje, nebo nějaká blbá situace, nebo to může být navázaný na konkrétní věc, třeba kde je někdo blízky, Jím, to, tak. Ale když jako vidíš, že ne, nevidíš tam tu příčinu a trvá to, trvá to, trvá to už několik týdnů, tak uh, tam je fakt to nebezpečí, že se to překlopí do něčeho horšího. A myslím si, že ten čas je docela dobrý ukazatel, když si člověk může říct, mě už je prostě blbě dva měsíce psychicky a je potřeba s kým něco začít dělat, protože je možné, že by se s mohlo stát něco jako, jako horší. Prostě už si, š, š, š mi to stojí moc sil a je potřeba a potřebuji pomoct od někoho jako jiného. No ale zase jsme u toho, že já si myslím, že ten člověk, který to sám sobě pozná a zajde pro odbornou pomoc, je jako fajn, a teď nechci říkat pacient, klient nebo něco, ale je fajn, že to poznal a že vyhledal, že vyhledal tu pomoc. Ale já si myslím, že mnohem větší problém je s těma lidma, který to vnitřně třeba cítí, ale nechtějí to ani sami sobě přiznat. Ale co, co s tím, jo? Jako můžeme... No to je počkat, od toho seš ty odborníka poradná. Teď se porad... to otočím, protože když ty se podíváš a máš kolem sebe určitě hodně lidí, máš nějakou rodinu, která je nějak rozvětvená, máš kolem sebe jako třeba kamarády, kamarádky, spolupracovníky, zažila si toho hodně. Když se dneska s tím pohledem, co máš a s tím s tou empatí a vnímáním toho kouče, podíváš kolem sebe, neříkej mi, že uh, jako ne, ne, nechci to brát, že to je úplně jako, že jsi zdeformovaná tím, ale občas si musíš přece říct, jako, že tomu by to prospělo, ale že třeba jít k tobě, ale nechat si pomoc od někoho. Určitě. Vidíš to kolem sebe a ty, kolik těch lidí, když jsi všim, jako, ty kolem sebe, kolik vyhledá tu pomoc? Já myslím, že je to furt menšina. Je to menšina určitě. Já jako nevím samozřejmě, jak se kdo cítí, já, já jako nedokážu být v jiném těle než v tom svém. Jo? Dobře, ale, ale... máš ten vztah s tím, že malinko něco cítí. Ano, ano. Taky se mi to stalo v rodině a tam jsem samozřejmě jako by zakročila já jako, jako rodinný příslušník, ale je to jako u cizích lidí to trošku něco jiného většinou, většinou to dělám tak nějak po svým, že s tím třeba, třeba, když mám ten pocit, tak s tím člověkem jenom jako promluvím, popovídám si s ním. A jako snažím se toho člověka jako inspirovat k tomu, aby třeba si šel povídat, když jde se mnou, tak s někým jiným. Ale rozhodně to není tak, že se jako na někoho podívám, proskenuju si ho, řeknu, ale to bys potřeboval terapeuta, mařek terapeutovi, to jako nejde, jo. To, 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 to Že Takže nedorazuješ k svým kolegům. Já, já, já většinu jako lidi nevyhledávám, oni vyhledávají mě, čili já to, to s tímhle až takovou zkušenost nemám. Ale je to pravda, já jsem si že taky vyhledal, ne ty mě, no. <laughs> takže, takže není to tak, že bych něko, někomu přišla a řekla, ty jsi zralý na kouči, ty jsi zralý na terapeuta, ty jsi zralý na psychologa. Může třeba někdy mít pocit, že by, ten, že by to tomu to člověku pomohlo. A třeba když zapředu krátký rozhovor, tak možná si něco uvolní, ale stejně je to taková dobro, tam ta dobrovolnost je hrozně důležitá. Pokud to není nějaká psychiatrická diagnoza, tak je prostě jako odvezou a, a jdeš, protože už je to. Vím, že kolikrát ty psychiatrické diagnoze vlastně předchází, jak si říkala, ty, ten dlouhý čas, který vlastně, kdyby se zakročilo mnohem dřív, tak se to mohlo vyřešit mnohem jednodušeji a ten člověk mohl mít kvalitní život. Protože co si budeme říkat, se zlomenou nohou není kvalitní život, ale se zlomenou hlavou, v když to dám takhle, se zlomenou hlavou, myšleno jakýkoliv nějaký jako, duší, tak je ten život mnohem a mnohem horší. To, jako to je to zlatá, pro... zlatá zlomená nova. Zlatá zlomená Já jsem, a to je právě, já, amen, Pavel, jako přesně s tebou souhlasím, co říkáš. A proto já dělám aspoň jednu věc, takže pořád takhle opakuju, kdykoliv někde vody těm lidem, že když jim není jako psychicky dobře, tak ať, jdou, prostě k doktorovi, ať jdou k odborníkovi, k terapeutovi, ať jdou, nebo aspoň k ob, ob, obvoďákovi, Ať jako. Ať jim první krok. Ani je první krok, jakýkoliv, jo. Protože oni se třeba někdy bojí toho, že coaching je drahý, je to drahá služba, že na to nebudou mít peníze. Ale dneska je z, už jako docela hodně pomoci, kterou za hradí pojišťovna. Nebo jsou různé neziskové organizace, které prostě pomůžou lidem i třeba, kteří na to jako nemají ty finance. A nejjednodušší si aspoň zajít tomu obvodákovi jako a říct si, paní doktorko, mě prostě jako psychicky špatně, můžete mě někam třeba poslat nebo něco mi doporučit. A ten, ten doktor už jako udělá nějaký třeba krok další ale opravdu je nesmysl sedět doma, užírat se, být, být utopený v nějaký, v nějaký temnotě a myslet si, že se to vyřeší samo. Ono se to samo většinou jako nevyřeší. většinou ty lidi mají v sobě dost často, když někdo z těch lidí má problém a já to třeba vidím, tak to nekávaj. vlastně dělají jako o toho, jak se říká pštosa, že tu hlavu do toho písku. A těž trp, je trpěj. A těž trpěj. To uh, dost často se ještě mi stává, že třeba v té rodině se najde člověk, o kterém de facto všichni vědí, že má psychický problém. Ale já vždycky říkám, no hlavně mu neříkej, to je dík psychologovi. To je, jako na něj ukážete prstem. A vlastně jako ještě ho sundáte víc, vlastně ho sejmete úplně. Na druhou stranu, já jsem i tohle už udělala. a člověk... Musel je. poděkovat, ne? Až jo. Fakt jo. Hm. No ale já se častokrát právě pokávám s tím, že oni o to začnou zdorovat ty lidi. Já teda nevím, jestli to je to úplně dobrá rada, ale já se snažím poradit těm lidem, jestli si myslíš, a teď prostě řeknu, že tvůj bratr nebo tvůj syn má problém, vyhledej odbornou pomoc ty. Oni většinou na mě koukají, ale já si prostě přijde, že to je první dobrý krok. Že když si o někom myslím, že mu potřebuju pomoc a já už nevím jak, tak i já, který se snažím být ten, který pomáhá, bych měl jít vlastně a vyhledat tu odbornou pomoc. Je to dobře za tebe? Víš, jako když to řeknu, já bych měl problém s vlastním dítětem, tak tam nechci strčit to dítě, ale šel bych vlastně já nejdřív, takhle bych to vnímal já. A jaký bys měl očekávání, kdybyste? Ne, já bych neměl očekávání, já bych, protože už bych si nevěděl rady. Takže bys chtěl od někoho slyšet, co máš třeba já, máš dělat? Já bych věděl, když to řeknu, třeba mám příklad, protože můj známý to takhle má, vůbec absolutně nemůžou zvládnout dceru. Ale hmm. ať dělají, co dělají, absolutně nemůžou zvládnout. On a on říká, já bych musel zít za vlasy a dotáhnout jako psychologovi. A já mu říkám, tak tam ti ty nejdřív, hmm. že, jako táta, ale nejdi s tím, že jako dcera má problém, ale ty máš problém, že přece nevíš, jak s ní máš vyjít. Já si myslím, že to je dobrá cesta, a protože v tu chvíli, kdy má tvoje dcera problém a ty s tím jakoby žiješ, jsou žiješ v nějaký domácnosti, tak už i ty máš nějaký, protože se to dívá, že bolí tě to, nevíš co s tím, čili i ty řešíš nějaký svůj problém. Ty samozřejmě u toho psychologa nevyřešíš dceru, která tam není, že to by musel ten člověk, ten odborník vidět. Ale můžeš u toho člověka najít nějak oporu pro sebe, a třeba nějaké informace důležité, které ještě nevíš, a jak si poradit dál, čili je to určitě jako dobrý krok. A myslíš, že je dobrý, teda kdybychom měli tuto modelovou situaci, no. že já, já, jako otec třeba dcery bych šel teda k psychologovi nebo k terapeutovi nebo k tobě jako k koučovi a potom vlastně... Já bych s... musela pracovat jenom s tím tvým mařtem. Ale já když potom přijdu domů, myslíš si, že ta upřímnost žít, zít za tou dcerou i za manželku a říct jim to, nebo si to nechat pro sebe? Že jsi tak byl? To, že jsem šel si někam nechat pomoct. Já nevím, Pable. To je hrozně, jakoby na situaci museli bychom se bavit opravdu konkrétně o konkrétních lidech, jako nějaký obecní pravidlo. Ty říct, jo. Kdybychom se bavili, kdyby jsi byl můj klient, tak bychom se bavili konkrétně o tobě, jako o člověku a tam bychom hledali... To bych se musela rozebírat. Ne, já bych tě nerozebírala, já bych tě jenom provedla tvým myšlením a ty by si věděl, co je ta správná varianta. Já ti, já ti o to neumím odpovědět, jestli to je správně. Takže diváci, já vám chci jenom říct, že píšete dotazy, tady se mě i mí známý vždycky, když za nějakým hostem jedu a všichni chtějí konkrétní radu. Takže konkrétní rada je... Zvěrte usí... si kniči na rozhovor, protože vám nepadá. To jsem zmiňoval i vlastně při tom předešlém rozhovoru, který jsem natáčel, když jsem zmínil, že jdu za mentálním koučem, a za Marianem Jelínkem, to samý. Tak se na mě jako najednou nasypaly dotazy, který mám říct a v podstatě byla úplně totožná odpověď <laughs> byl... Žádné rady se v tomhle pořadu nedávají. Bohužel vám musíme jako říct. Ale víš proč? Rozumíš, jo? Já ti rozumím. Dosl... Rozumíš, protože, protože tohle jsou rady, které jsou moje. Ale víš, jak to je? Ty lidi milují tyhle zpěvy. to je jako <laughs> přísloví, co se říká. Já ti naprosto věřím. <laughs> já ti naprosto věřím, že zvládneš vymyslet to správné řešení ve tvém vlastním světě, do kterého ty jsi ukotvený a o kterém já vím kulový. Rozumíš, já neznám tvůj svět, ne, neznám Buď tvoji realitu, neznám tvoji rodinu, neznám tvojí, tvoje přemýšlení, jak bych ti mohla jako cokoliv radit. Jen tak jako nakouknu škvírkou ve dveřích, co tam jako máš a společně pomůžu ti přijít na to, co je správný řešení pro tebe a pro ty tvý blízký lidi a pro celu tvýho kamaráde. Ale rozumíš, co chtějí lidi? A ty si chtějí přečíst v novinách nebo na Facebooku nebo na Instagramu si chtějí přečíst jednu větu, která bude jejich mantra, kterou když udělají, tak rozklíčují veškerý problémy na světě. Jo. Takový k ale, si, ale nefungují žádný a zároveň všechny, že jo, když se dobře podají. Tak. A teďka bych to chtěl úplně odklonit, protože vlastně vím, že ty sama si měla problémy s duší, když to tak řeknu. No, proč? A, tak jako asi měl každý a ta diagnoza, protože to byla diagnoza, byla to panická ataka, která si nevadí, že o tom chceme mluvit. A myslím si, že díky tomu, tomu asi to pomůže hodně lidem. Čím dál častěji se setkávám s těma lidmi, kteří vlastně mají panické ataky. Jo, jo. Můžeme to teda rozebrat z tvého pohledu a teďka. Asi z pohledu tebe jako člověka, který to prožil a potom by se možná k tomu mohla občas vsunout něco, jak to vidíš dneska. Jo. Tak jestli bys se mohl zeptat, kdy to vlastně u tebe si sama poznal nebo bylo jak vystokovaný, jaký to bylo období a co tomu předcházelo? Hele, bylo to asi tak um, před pěti, šesti lety, byl krásný slunečný den, Já jsem, <laughs> jsem na jogu, byla jsem úplně jako v pohodě, si pohoda, krásný den a jela jsem takhle v autě po Praze a najednou mi upadla ruka z volantu a jako, jako prostě úplně vláčně, jako kdyby prostě nebyla moje. Jako mi většinou spadnou obě, když psnu za volantem, Já jsem si představila předtím jako paniku nebo jako panickou ataku, že máš z ničeho strach. Jako takže si věděla o té diagnoze. Když... Ne, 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 ne. Ne, takže. Já prostě najednou mi upadla ruka z volantu a začala jsem jako, tak jako divě kolabovat, bonglívat, hyperventilovat. <laughs> hyperventilovat, jo. A vlastně první, co já jsem si myslela, že mám infarkt nebo mrtvici. A to dost často říkají vlastně. Jo, takže, takže, já jsem prostě měla tyhle ty příznaky a říkala jsem si, sakra, tak já mám nějakou kardiovaskulární příhodu Tečko, nevím, ne, nevěděla jsem co, ale ne, nefungovaly mi jako končetiny, a takže jsem jako jenom takhle přibrzdila to auto Ukrajinice, dala jsem ho na blikačky. Ještě jsem jako vylezla ven, protože jsem se bála, že by se to zamklo, že by se ke mně nedostali, kdyby mě potřebovali tak. nějak jako defibrilovat. Jo. A bylo to takový fakt jako docela dramatický. A vylezla jsem na chodník a tam jsem si jako lehla a ještě jsem zavolala posledního jsem měla manžela, tak jsem jako vytočařka, jsem prostě mě pošli rychlou, ležím tady na to. A bylo to fakt jako strašný, jo. takže poslala, prostě přijela pro mě záchranka, naložili mě jako s voukačkou, mě odvezli do motola. A tam mi po několika hodinách, kdy mě tam jako prošetřovali ze zhora až dolů a z, řekli, že mi jako vůbec nic není, že mám srdce jako zvon a že všechno je v pořádku a všechny hodnoty mám báječný a že jsem právě pro mě měla, měla panickou ataku. A pro mě to byl strašný šok, protože jsem si představovala to úplně jinak. Jo. Takže počkej, a to byl ten první moment, kdy jsi třeba i slyšela o té diagnoze? No tak jsi jsi slyšela. já už, jsem to, já už jsem to někdy předtím jako slyšela v médiích, ale nikdy jsem nevěděla, že by se to měla jako týkat mě zrovna. A já jsem z toho byla v šoku, protože já jsem si to představovala úplně jako jinak. Já jsem si myslela, že člověk začne opravdu mít jako strašný strach, nebo si cítí paniku, vyloženě, že je panická, že, že cítí paniku. To to si měla, vlastní zdraví, když no. si myslela, že máš infarkt. No to až potom, ale, ale jako ty první příznaky byly čistě fyzické. Jako fyzický, opravdu, že mi nefungovaly končetiny a začala jsem, Neměla jsem dejchat, jo. Ale neměla jsem nějaký jako mindset, pocit strachu. To až potom, když jsem si říkala, že má dítě, bude syrotek, to roz... Tak jsem se začala bát, že, když mě vezli. Ale, ale, jako bylo to divný. Takže to bylo moje první, první setkání s tak, atakou. A ještě jako chci právě zdůraznit, že to bylo ve, nebylo to navázen na nějakou konkrétní situaci, ale bylo to prostě v opravdu ve velmi pohodový krásný den, kdy mě nic špatného neprovázelo, neměl jsem žádný stres. Ale tak to se stresem prostě je. Jo, ono, ono prostě to něco držíš, držíš, držíš a potom a, udržíš to, protože ty tvoje stresové jako receptory jsou prostě na v obrátky, jsou zapnutý pro to přežití, pak ta stresová situace zmizí a ty se vlastně za nějaký klidně i čas, i delší, dočkáš takového jedovatého, zaťatého, jako, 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 Takže přijde vyučtování. Přijde vyučtování, přesně. A přijde to v moment, kdy to nečekáš. Podní lidi, kteří třeba zažívají panické taky říkají, že je to přepadává na dovolených nebo osvácí. Když vlastně se už, jako, už, už se nic neděje, jo, tak tam se teprve ten stres projeví. Ve chvíli, kdy se jako docela uvolníš. Je to zákažný docela. Ale prima je na tom vědět, že se ti jako opravdu nic neděje, že, že tak neumíráš. I když to tak vypadá, tak neumíráš. To jsem jako taky slyšel, že to. Dobře, takže to bylo, to bylo první takový s tím setkání. No to byl, vlastně. takový, takový, ten zářez. E, teďka už jako teda ten vlastně jako coach rozklíčoval asi zpětně, co bylo špatně. Klo to, před tímhle prvním, nemyslím ten den, samozřejmě, že to muselo být určitě nějaký to delší období, mohlo trvat několik týdnů nebo i roku, Rozpličovala jsi to sama sobě? Jako jo, rozpličovala. To víš, že se snažíš na to přijít, jo. A my v coachingu až tolik nefrabeme ve věcech, že, že bychom šli do nějakých analýz duše. My se spíš jako vždycky snažíme hledat ty řešení. Tak ještě jinak. Takže naštívila jsi třeba aspoň odbornou pomoc? Potom. A jo, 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 jo. Byla jsem u terapeutky, ale hlavně jsem se o to začala zajímat. To bylo jako pro mě hrozně důležité, že jsem se začala zjišťovat informace, co se mi to teda děje co se o tom jako aspoň teď už ví, co se píše na internetu, kdo s má jaké zkušenosti a začala jsem si nějakým způsobem pracovat. Co já jsem o panický atace zjistila díky so, sobě a díky tomu, co jako o tom vím už dneska, je, že to je taky hodně individuální záležitost a spousta lidí k tomu přistupuje různě. Takže jako ráda bych vám dala nějaký univerzální recept. Jako existují takový, takový jako SOS techniky, které v tu chvíli můžeš udělat a to ti jako aspoň trošku hodí normál. Ale ale to je přímo v ten moment, ale... ten moment, ale jako dlouhodobě, dlouhodobě můžeš samozřejmě zajít terapeutovi, trošku to s ním pořešit, je to jako super věc. Já si myslím, že vím, proč to bylo a co se ve mně nahromadilo. Byly to byly to prostě nějaké moje velké obavy o zdraví mých uh, nejbližších lidí, který, který jsem, uh, ale v podstatě, když to řeknu takovým jako jugovským, uh, jugovským, uh, ne, ne, jako te, takovou jugovskou teorii stínů, tak jsem prostě potlačila něco, čeho jsem se jako hodně bála. Týkám jsem si to hodně, hodně hluboko uložila a ono to pak na mě prostě vyskočilo v tenhle ten numer. A Jak to se to vyvíjelo dál potom? Vyvíjelo se to tak, že potom jsem byla jako chvíli úplně v pořádku a pak to opět běželo na jedný dovolený. Tak, jaký tam byl třeba jakoby časový mezi tím Ale tak půl roku. pak to na mě občas tak jako šlo v autě, ale to už jsem měla papírový pytlík, zadejchala jsem si a dobrý. Pak, pak, se to teda stalo nadnadovaný v Chorvatsku, kdy to bylo teda jako agresivnější, drsnější a už to bylo takový, že člověk jako měl pocit, že přestává být sám sebou, že stojí na té hranici toho šílenství, že jako ne, neovládáš ty věci a tak dál. Jestli se můžu zeptat, jak třeba přímo ten ten záchvat, když to pojmenuju, mohl jako dlouho trvat? Jak? No mě to trvalo celou noc, jako to nejhorší. Takže to byly na hodiny to bylo. Fakt to bylo na hodiny. A neměla jsem žádný prášky u sebe, žádný prostě nic, jo. Takže uh, tam, ale vlastně díky tomu, že jsem u sebe neměla nic, co by mě zajistilo v, ten, v, te, v, tu noc na tom hotelu, uh, tak jsem musela něco udělat, kromě jako, že jsem se na sebe pouštěla studenou vodu a takhle, tak jsem si vzpomněla, že cvičím jog a že už jsem byla fakt zoufalá, tak jsem začala jako dělat takový ty asány jednotlivý. A co se stalo? Prostě jsem se uklidnila a fakt, fakt tím dechem a tou, těma jogovýma technikama sklidňujícíma, když jsem na tím nemohla ani moc přemýšlet, prostě jsem dělala to, co to tělo znalo, tak to po nějaké době opravdu jsem to dostala pod kontrolu. A bylo to hodně mi to pomohlo. A díky tomuhle zážitku jsem pak vlastně vždycky věděla, že mám u sebe ten záchranný. ten záchranou vestu v podobě toho dýchání. Tak to je dost často, se vlastně všeobecně říká, že to dýchání vlastně to dělá ty procesy, když nám tělo dává nějaký vůz, třeba adrenalinu a podobně, tak to můžeme obrátit právě v tom cvičení. Kolik si třeba těch ataků měla takhle přibližně? Ale já jsem se s tím potom, pak, pak asi po tomhle chorvatském ataku to trvalo, ještě jsem mnou šlo tak jako celý ten týden. A potom ještě tak jednou a musím říct, že to víceméně začalo být jako v poprůmu. Nicméně nemyslím si, že je to něco, co je za mnou. Jo, že pořád, pořád jako si myslím, že to někde jako mě tam je. Ale já jsem se vlastně na to začala dívat tak, že to je součást mě. Že to je prostě jako Uh, že to je ten, uh, ten, můj stín, který se mnou prostě, a začal jsem to vlastně jako akceptovat a přijímat, že to není jakoby nějaký nepřítel, ale že to je prostě součást mého života. A tenhle ten vlastně pohled na tu, na tu problematiku mě strašně pomoc. A mě Ivan Černohorský uh, vyprávěl příběh o jednom Mnichovi, který měl panické ataky. A on se s nima snažil skamarádit, jo. A vždycky říkal, pojď ke mně a nazdar, vítám tě, přítelkyně, jo. A prostě tak jako, s, zna, prostě pojel to úplně jinak. Spíval o tom stáří, že jo, pozvě mě dál. Jo, jo, jo prostě si něco takového. Že to vlastně není jako nic hroznýho, ale že to je prostě nějaká součást jeho a, a, a přijímal je, jo. A já jsem to zkoušela, moc mi to jako nepomáhalo. Tak jsem uh, začala sexu a tady se bavit zase trošku jako by jiným způsobem takým svým. Svým. To mi pomohlo, většinou jsem mi jako vynadala. Řekla jsem, že mi jako opravdu obtěžuje, tak ať si to jako a jde, no, jo. <laughs> Ale musím říct, že to přineslo i spoustu jako, humoru do toho a, a takového nového pohledu. A dneska, dneska si myslím, že jsem v tomhle směru fakt jakoby dál. Takže mám svoji strategii, jo? Víš, jako prostě mám, mám, ten pohyb, mám to dýchání. Vím, že to, je, že to je, v pořádku, že to, je, že, to, že to jsem já, je nějaká součást mě a, a on si s ní pěkně promluvit. Jo, já bych teďka malinko chtěl dát takový přirovnání, protože když mají lidi problém se zádama, přijdou za mnou, když mají momentálně přesně teď ten problém, o mají se záda. A já jim vždycky říkám, dobrý, teďka ti na kapačky nebo na injekci, přijď, až tě nebudou bolet a budeme pracovat na tom, aby tě nebolely záda. Yeah. A mně přijde, že s tou vanickou atakou, anebo s těma, s těma dalšíma psychologickými věcmi, a to s velkou rezervou jsem pouze a jenom trenér, jakoby pohybový aparátu, MMA zápasníků, bla, bla, bla. Jenom. Yeah, <laughs> uh, co ty si udělala právě v tom období, když si ty ataky neměla? tam si myslím, že je potřeba přece narovnávat. Já bych tam, nebo aspoň tu nějakou souvislost bych viděl. Je, je blbý narovnat nebo léčit toho člověka, když má střelený záda, ale je potřeba na něm pracovat, aby už mu nestřelili ty záda. Co ty jsi změnila jako vzorce chování nebo pro sebe právě v tom klidovém období, možná pseudo klidovým, protože vlastně nebylo? Jo, jo. Si Jsi říkala, potlačovala si. Ale já budu jako úplně upřímná, jo. Já jsem se vybavila práškama. Prostě sehnala jsem si se ty prášky. Ne... Neře... to je na ten samotný. Ale jsem nikdy vlastně nepoužila. To. Jenom to vědomí, že je tam mám, byly pro mě, bylo pro mě do, do, dobrý. Jo. A, a vlastně nikdy jsem, nikdy je nepoužil. Jen, jenom jsem věděla, že tam mám takovou tu záložnu. A potom jsem, víš, já nevím, zkoušela jsem všechno možné. Zkoušela jsem třeba o tom hodně přemýšlet, ale měla jsem pocit, že čím více v tom rejpu, tím víc jsem v tom problému. Tak jako, jako koučko to takhle jako by mám. Čili jsem šla po těch řešeních. Jak můžu změnit svůj život, uh, abych uh, třeba byla odolnější proti stresu? Jak můžu změnit svůj život, aby do něj vnesla víc jako pravdivosti? Tak dobře, tak to mi to řekni. A co jsi přišla? Na co jsem přišla konkrétně, chci žiju věci. Já bych chtěl vidět, protože mluvíme se o tom a já jako slychám častěji a častěji, že ta panická ataka Uh, víc jsem si myslel, že to je zase spíš u ženského elementu, ale zjišťuju, že vůbec ne. Že dokonce jsem právě zjistil, že i mý kamarádi to měli. Měli to v nějakém životním období, asi to přesně vygradovalo po nějaké době. Ale co to mě přímo konkrétně teda pomohlo? Dobře, tak když budu říkat, co mi konkrétně pomohlo, tak pomohlo mi dýchání, pomohlo mi cvičení jogy a pomohlo mi přijetí toho stavu. Konkrétně, že jsem to přestala jako vnímat jako nějaký defekt, ale prostě jako součást mého um, životního příběhu. To není to nic, co, za co bych se měla stydět, nebo co bych se měla skrývat, když tady otevřeně o tom mluvím, před tvýma 50 tisíci uh, sledujícími. Takže přijetí toho stavu, jakože, že, to jsem já a že to je v pořádku, že už řekl, že to je přijetí stínu, o seznámení se stínem, se stínovou částí, uvědomila jsem si, že to je vlastně komunikace mýho těla se mnou a mým mysli se mnou. Že to není jako nějaký zlo, ale že to je prostě jako komunikační kanál. A dal mi to spoustu povědu k tomu, abych se jako snažila pracovat na svém, my to říkáme mindset, tedy nastavení mysli, ale i duše, potažmo. A, a aby, aby, to prostě, jako říkala jsem si, hele, co mi to vlastně jako chce říct? A to byla jako dobrá otázka pro mě, takže jsem si trošku jako by zapátrala, za, zadumala, co mi to chci říct. A to si myslím, že mi to jako pomohlo, ale já neříkám, že to nikdy už nestane. Nicméně je to, a vlastně mi to ve finále hodně jako posílilo pomohlo. A přineslo mi to vy spoustu takových hol k situací. Tak jsem s a to. <laughs> je to trošku odlehčit, tohle téma. No, odlehčit, jo. Mně napadá, že by se něco mohlo stát v sexu, ale dobře, tak ne, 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 to a něco takového trošku pokořenit. tak... To ne, to, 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 si takovou historiku jako nemám. Sexuologii ještě nekáme, ale pracujeme na tom, to vám můžu diváci jako slíbit. Ale třeba dobře, jak jako jsem byla v tom Chorvatsku a teď to tam na mě jako přišlo, a tak jsem se s tou, s tak jako hádala, šla jsem, šla jsem se tak jako Freudu, tak po pobřežního lesíku. A teď jsem tam chodila, že jo, v těch, těch letních šatečkách a říkala jsem, hele, už vypadni, už mě fakt... Tak... Jako nahlas. Jo, nahlas. nahlas. Jo, na A jo, už je vypadni, už je fakt takhle. A takovou dovolenou mi kazit nebudeš, jo. A takhle jsem s tou, s tou, s tou a takou konverzovala a tak te... <laughs> jako viděla, jak tam ty lidi, co se tam tak jako popalovali, tak tam je koukali, že jo, co se to tam ten blázen vykřikuje. Tak my máme bovinice, nevím, co mají v Chorvatsku teda jako ústav, ale... Ale mě to jedno, je to, mě to pomohlo prostě, já jsem si to s nimi tak jako by nahlás, pěkně od srdce, tam mezi, mezi borovicema a asi to muselo vypadat trošku divně, no. Ale asi to bylo upřímný, bylo to... to upřímný, upřímný, to, že jo, to šlo od srdce. To samotný, což... A to je zase možná o tom taky, jak si říkala, i ta upřímnost, to přijetí sama sebe a jde to ruku v ruce, kdy byl třeba na, jako poslední nějaký ten atak. Jo, ani nevím, jo. Já si to asi takhle nějak nemonitoruju, protože to, než já nemám vlastně potřebu. Je, přijde příjemný tenhle ten tvůj přístup, takový zase usměvavý a pozitivní. <laughs> no ne, já jako fakt, -fak to nemonitoruju, nemám nějakou nějaký... To, nemám takhle. Já, já si vlastně musím říct, že já se s pár lidmi o tom jsem se bavil, třeba pět, šest lidí v mém okolí to mělo, a zatím ty máš takový nejvíc pozitivní jako... Já nechci říct, že si jí desmíváš, ty panické atace, ale přesně ty si jako přijmula úplně stejně, jako když se vedle tebe nasiluje já nevím, protivná sousedka a, nebo něco takového. Ta hezký protivná sousedka. <laughs> a vlastně to je jako bereš s úsměvem a cítím jako, že to opravdu jako může tě to omezovat, ty s tím počítáš, tak jako ta sousedka. Ale není to na bílé dní každý den, aby to bylo. Vůbec ne, A já právě musím říct, že když jsem jako si to takhle srovnala i v hlavě, že to je vlastně trošku legrace, Jo, že se to se vždycky vzpomíná toho mnicha, jak říká, ahoj, pojď ke mně, a tak, a tak já jsem se jí nadávala v tomto, že to vlastně může být trošku jako sranda, protože si fakt nejde o život, to je by zásadní informace, kterou je hrozně potřeba přijmout, že v tu chvíli, kdy se ti opravdu jako, jako seš fyzicky, psychicky jako na tom hodí špatně, tak je to jenom zdání protože opravdu ve skutečnosti všechny tvoje důležité orgány ve skutečnosti fungují tak, jak mají. No já, když jsem se na tohle připravil, že výjimečně jsem se trošku připravil, no. tak jsem se opravdu pátral k této diagnoze a opravdu na celém světě do dneška není jediný případ, kdyby to mělo smrtelný následek toho, že přesně ty lidi jakoby mají ten pocit, že opravdu mají třeba infarkt nebo podobně. Tak do dneška opravdu není, což si myslím, že je jistá jako útěcha, anebo jako, jak říkáš ty, člověk si musí uvědomit, že to opravdu, i když ty pocity, jak mluví teda ty, nevím, nechci říct přímo pacienti, ale ty lidi, kteří trpí tu panickou ataku, tak opravdu to líče, že už se s tím má definitivní no To taky je to takový zážitek jako docela drastický, jo, který, který, jako nechceš moc zažít, ale když se to, jako vrací, tak jako můžeš, hele, můžeš s tou jat, jako obrovský problém, který prostě tě strašně limituje v životě. A nebo s tím můžeš pracovat třeba nějak takzvaně out of the box. Dát, můžeš jí dát nějaký srandovní jméno třeba. Uh... To dává manželce, no. ale dnesky to slyšet. Protože, protože jako ten, ten, základ jako v tom, že se jako fyzicky skutečně jako ne, nejedná o život, že to je jenom jako opravdu hodně hodí špatný pocit, je, je jako dobrý základ. A pak už, pak už tam právě můžeš vníst do toho trochu toho humoru, a nebo nějaký strategie, která bude třeba neotřela. Já, já, jako vím, že to tak zlehčí, to myslím, si říkáš, to zlehčuje, ale já jsem to zažila, takže jako vím, že, vím, že v tu chvíli ti fakt jako do smíchu není, ale můžeš prostě s tím potom pracovat, když to jako odezní, tak s tím můžeš jako nějakým způsobem pracovat a dívat se na to nějakým neotřelým způsobem. Jako ten mnich. To rozhodně, jo. On je jako během a, a nadává. Byl Dobře, měla jsi ty klienta? Děkuj, měla, měla a vlastně tam bylo samozřejmě prosím, pro toho, kdo to zažije, tak je to hrozně traumatizující zážitek, jo, protože opravdu se ocitneš jako na hraně, když máš pocit, jsem říkala, jsem si myslela, že, jako, že, mám, že, moje dítě bude sirotek, ale... Chce to to jako hodně z já nevím, jestli bych jako myslel, tu chvíli naději, když to je ten rozdíl třeba, jak to má ženská a jak jako Filip, já vlastně jako nemyslím si, že bych byl úplný sobec, ale v tu chvíli já bych měl největší strach o sebe. A ty jsi měl strach o dítě. A to já jsem o sebe měla taky strach, ale jako měla jsem strach i o to dítě, jo, protože jsem si říkala, sakra, ty jo, teď jsem jako, ještě mladá, no ale mrtvici být můžu, že jo. A já, protože jsem opravdu nevěděla, jak to probíhá, tak já jsem si fakt myslela, že mě vezou s nějakou, s nějakou prosy prasklou cévou třeba v most. A byli na to už zvyklí, ještě když se vrátím k těm záchranářům. Já si myslím, že v době už dál víc. Jíž, jako, že tě třeba jako nekoukali se na tebe divně, nebo neměla ten pocit vůbec? Že to bylo úplně jedno v tu chvíli, jako to, to ti je prostě jedno. V tu chvíli jo, ale třeba myslím ten druhý den, nebo po nějaký... To mi bylo taky jedno. Taky tě to bylo To mi to bylo úplně jedno. Mě bylo tak zlé, že mi bylo úplně jedno, kam mě vezou, co se mnou budou dělat, jak se na mě koukají, to mi mě... prostě to bylo úplně irrelevantní. jenom ještě zajímavý bylo, že jsem si vzpomněla, jak jsem tam ležela tam chodíku, jo. Tak tam přišla ke mně taková paní sepsem psem, a ona byla, mluvila anglicky, doměla česky, tak jsem jako ptala, co mi je. A já jsem odpovídala, já jsem jenom říkala, že čekám jako na na emergency, já jsem říkala, A ten pes se sedl ke mně. Jako vedle mě, Asi já jsem ležela, byla, tak jako nevěděla, tak se stála u mě, když tak, že byla. Byl ještě u ní, zkuště... trochu, jo. A ten pes tak jako vedle mě sedl a byl takový klidný a on mi tak jako očuchával tu hlavu. A to, jako si pamatuju, že to byl docela takový pro mě uklidňující moment. Takže jsem si jej uvědomila a jak ty zvířata, jakože, že můžou být třeba docela jako dobrý, dobrý, dobrý ter terapeutickým prostředkem, pro lidi, co tak to, to se všeobecně ví, že jako bývá to terapie jak vlastně v různých lidských odvětví. Vidíš to tak? Ty s ty Jo, jo, zvířátka jsem. Ne, jakože kamča vás nebude chodit očuchávat. Ne, nebude. ale, ale jakože jo. Ale to je fajn, že třeba tohle to si zmínila. Protože je to pravda, že to mohlo být takový jako malý laso zpátky k tomu normálu. Jo, jo, přesně. Plně v pohodě. Je to bez v pohodě. Já si myslím, že třeba kdybych měla opravdu nějaký infarkt, že by se úplně jinak. Že pak přijeli, naložili a ta to je úplně jedno, jak se na tebe to, to tě, fakt, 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 to je jedno, jako. asi určitě, protože jak jsem je o tom četl a podobně, tak jsou to stavy, že člověk si myslí, že to už je vlastně to finále, že to je konečná. Tak já doufám, že to... A dobrý je, že vědět, že není, jo? že to je prostě jenom, jenom takový pocit, tak to je jako by to, to vědomí, že, že víš, že to je v úzovkách, chouze panická tak a taká, vlastně a při taky... Přitom, jak je to neskutečně silný a intenzivní, uh, měla jsi ještě nějaký, řekněme, takovýhle že to řeknu, šrámy na duši, které se projevily nějakým horším způsobem. to bylo takový, je, to, je se líbí, že to je autentický, vidíš o tom otevřeně. já mám si jako spoustu démonů, jo, ale na druhou stranu. A si asi asi odsednu. A dvě nemá, jo. Ale já právě teď poslední jako rok se věnuju tomu trošku, nebo půl roku trošku tomu, že se s nimi seznamuju, ale s, tak, s, takovým jako už jako by normálnějším vzhledem. Já, já, jsem vždycky se jí hodně bála, snažila jsem se jako poplačovat a snažila jsem se ty věci jako od sebe vodcou. Tak no, když řekneš démon, tak to už jako, tak jako avizuje, že to bude, z toho bude strach. Je to prostě tady, jsou, to, jsou to, ty osobní strachy, takový ty osobní stíny, to, co jako, čím se nechceš úplně jako zaplejtat, co jako radši vodcu, než někam do toho nevědomí. Ale já se vlastně jako čím víc pracuju, jako s tou myslí, tím víc si víc že neustále něco odsouvat a potlačovat. Třeba potlačované emoce, či opravdu to dělá strašný, strašnou paseku. Jo. A osobně si myslím, že i vlastně ty a taky z tohohle pramení. Že potlačuješ nějaké své strachy, emoce, pořád jako se to snažíš. Teď si možná řekla důležitý tím, slovo jako... pořád, protože zase je potřebujeme občas potlačit ty emoce, ale zase asi by to mělo mít nějaký svý mantinely a nemělo yeah. by to být z extrému do extrému. Vidím, co mám, vlastně v životě se hodně osvědčilo to, že s těma emocema, že je naopak odsouvám, ale ne dlouhodobě, ale že když si udělám, když mám nějaké emoce, dost silný, tak vím, že nebudu nic řešit v tu chvíli. Dávám si tak. o a odstup třeba 3 až 7 dní, což se mi jako perfektně osvědčilo a to myslím říct, že marginálně zlepšilo můj život. Jsem byl hodně emotivní, byl jsem hodně zjetlivý a steklej a tohle byla skvělá věc, ale je to určitě něco jiného, než je odsunout navždy, jako fullzokaj, nebo si myslet, že je odsunu navždy. Jo, tak mně třeba, že jak se zase říká, že by se neměli ty emoce měnit, zrovna jsem asi takový jiný případ, u mě to za co, co popisuješ, to je spíš práce s myšlení. Ty jsi si prostě. V tu chvíli jsem opravdu nemysl... Jasně, nemyslel. Ale tohle to, to už je strategie. Toto, to, co popisuješ, už je strategie. Ty jsi si prostě rozhodl vědomě, že ty, že nebudeš v tu chvíli nic řešit, protože víš, že ty emoce jsou příliš silné a nekáš si to třeba až za pár dní. A to už je, to je kognitivní, to je prostě vědomí. To že takovýhle cizí slovo mám v hlavě. To, to absolutně, <laughs> to, to, to s tím skvělé, skvělá práce jinými mi shodil. Ty jsi prostě pochopil, co potřebuješ tu A to je skvělý. Ty voce jsou většinou silný a převírají, že jo, převírají tu energii v tom mozku, takže ten rozum se na chvilku vypne. A to je jako normální, tak to všichni. A já jsem to měl trošku víc, teda musím. Já to trochu víc. A já jsem se teď Pavle spíš chtěla zeptat na jednu věc, jo. Teď to otáčíme role. No, to nevadí, to je bude zajímavé. A když a, s, dě, prostě bojuješ jako, jako MMA, tak to je přece ten moment, jako kdy musíš trochu vypustit to zvíře, manžel? že jo? Nebo jak to je? No, jako máš takový ten pocit, ty... když to, budeme, když to budeme zjednodušovat, já to vysvětlu, tak to nemám na škatulky, ale udělám to pro lepší pochopení. Jsou dva druhy zápasní. Jeden, co vypustí to zvíře, kdy vlastně vypustí absolutní agresi a vlastně půjde na tu nízkou budovost. Vůbec neříkám, že to je špatně nebo dobře. Jo, to je zase věc. To je jeden typ zápasníků. A druhý, je ten, který má absolutní kontrolu nad svýma emocema a právě, že se nespustí vůbec do tohoto módu. Je to technický, je to sport jako to... Jeden to používá spíš, já tomu říkám, boj ve smyslu toho, jako když byl boj o přeští, a druhý to pojímá jako strategicky sportovně a to. A nemůžu říct, že jedno nebo druhý je lepší, ale každý z těch zápasníků sedí jiný přístup, většinou si podle toho volí i trenéra, protože znám přesně ty trenéry, který jako vybízejí ty, ty lidi, aby v sobě rozpoutali přesně je tohle z to, ale v tom se dělají neskutečné chyby, ale ono to je přesně na tom typu člověka. Jo, takže vůbec tam není ani jako jedna nebo druhá, jsou tam pobojí. A tolikrát samozřejmě to bývá i v nás, v člověku, ten mix, že máme v sobě i to zvíře, který třeba krotím, a nebo to zvíře má malý a naopak ho ještě chci posílit v určitém okamžiku. A mě to zajímalo že jako z toho důvodu, že jako, my jsme jako překultivovaná společnost. Jo? My pořád jako, si nějak jako, vydáme, pořád se nějak jako, upravujeme, máme ten osobní růst, ty teď trošku mluvím možná do vlastních řad a pořád se snažíme jako kontrolovat ten svůj vnitřní svět, pořád se ho snažíme vylepšovat, být jako víc moudřejší a svobodnější a děláme všechny možný psíkusy, používáme afirmace a mantry a nevím co, ale vlastně... A právě proto ke mně pak přijde ženská, která se chce totálně vybít. <laughs> jo, to je ono. A já si právě... Jestli A já si právě myslím, že se to není jako Jestli to není ten moment, jak se pořád jako kultivujeme, kdy, kdy potom jako, proč je těch panických a tak teď tolik, proč to jako by ty lidi tak se jí má, proč to má každý druhý? já si říkám, jestli, jestli to prostě není tady kvůli tomu, že pořád jako něco, co je v nás a nemáme, nemáme ty ventily zpráv. Vy, to jako, vy to jako sportovci, zápasníci určitě nějak můžete vyventilovat, ale pompak přijde ten ventil v podobě tohohle a vybuchne to v nějakou chvíli, kdy fakt nechceš. No, a to asi určitě. Je druhá věc je, že tím, že my to dost tak jsme asi jako už vyventilovaný dost. Asi taky ne všichni. Ale je pravda, že za mnou dost často a většinou, teda musím říct, že chodí většinou ženy. A potřebují se vybít. A potřebuju se vybít. A jen pravda, že to jsou totální lvice. Absolutní lvice. Takový, skoro bych řekl, 90% má průběh naprosto stejný. Přijde ženská, úplně to si popsala přesně tuhle věc, vidíte, že to je matka od rodiny, pracuje na stolu, pracuje v práci, ví, že na sobě změnila spoustu věcí a teď přijde, opět cítí, že chce vypustit ze sebe toho tygra nebo tu lvici yes. a pak má problém, že neumí praštit do obličeje. No yes. Jo, teďka kdybych chtěl jako nebo i kdybych ti řekl, jako dej mi pěstí facku, tak 90% lidí, ale i chlapy, který nejsou rváči, myslím takový ty obec, mají problém někoho jiného uvěřit do obličeje, přitom já nevím, mě to úplně baví, to je super, jo. A je. A teď ty holky, vidíš, jak se to v nich pere. Přesně tak. Ale ono to je jenom do té doby, já vždycky říkám, tak máš 10 vteřin na to, když nepraštíš ty mě, praštím já tebe. A ono to docela, Aha. Tohle je to rozhejme. A potom se to v nich pomalinku probouzí. A musím říct, že je mnohem větší rváči jsou žensky. A to je, bych řekl, ta podstata, že oni si úplně okleštějí všechny ty věci, tam to opadne v té kleci nebo v tom ringu, tam vědí, že je ten trénink, že tam je to prostředí, že mají ty boxerky, že to můžou všecko odhodit a vytasit vyloženě v sobě tu přirozenou levici. A ty ženský jsou neskuteční v tom. Si dopřejou si tu absolutní svobodu. Ja? Ale pozor, oni jdou přes rány, když dostanou, o to víc ještě oni útočí. A my všichni kluci, tam kdy zápasní, poříkáme, ty zápasní se koukáme a pak říkáme, bože, to je totální magor, ta ženská. Ona se pak jde osprchovat, obrýkne ne, se, matakuju, se, tak na ahoj a, a odchází. A říkáš si, ty, vůbec ten manžel, co má doma, jako. Možná, že to kolikrát nevidí ani ty ženy, co, co mají v sobě. A jo, já s tou mám představit, že já si právě přemýšlím o to, teď poslední dobu o těch ventilách, jak málo si můžeme vyventilovat ty, naše vnitřní zvířata, ty, naše prostě ty, tyhle ty věci. A jak, je, v to strašně potřebujeme. My, my moderní lidi, zvlášť, že v, těch, těch moderních systémech, jako v korporátu celý den, Ty lidi si myslím, že dneska právě vyhledávají takové ty věci, jako je třeba to utužování, nebo že já nevím, jdou a vlastně se jako omezují. to omezení je hrozně důležitý, že se třeba zkoušejí ty pusty, co až vydrží, že jdou na hranu lidských možností a tam právě možná se probouzí to zvíře. Že to nemusí být vyloženě nějaký ten fyzický atak nebo jako ne, úplně ta bojovnost, jo, jo. ale když si dneska člověk jako všimne, že opravdu tam je to člověk, který je ve vysokém managementu a pak ho potkáš někde na festiáku death metalu, Kdy v podstatě jsou nebo... tam totální šílenci, a pak si zase hodí kvádro a vidíš, že v nějakém představenstvu. A že to, jako, nemyslím si, že to vyloženě musí být jenom ten boj, ale i tak si myslím, že v té historii lidstva ten boj byl velkou součástí. Ale no, to je podle mě jakýkoliv uvolnění, který ti přinese uh, přesně ten pocit vnitřní svobody. Jo. To, je, to je totiž to, co nám dneska moc chybí. A může to být třeba to, že si jako nahla zaspíváš, jo, nebo že si divoce zatančíš, nebo že máš nevázaný sex, nebo že prostě máš, že děláš něco, tak dřív chlapi šli, že jo, dali si pivo a vymlátili hospodu potom, jo. Prostě vlastně nějaký tyhle ty typy ventilů nám chybějí, protože tady sedíme v takový pěkný kavárně, že jo, všichni jsme taky upravený, taky na... Ta společnost to má všude. Když se poprali nejenom klapy v hospodě, ale děti se poprali ve školce, ve škole, něco. A dneska se říká, že ne. A už se jim to jako formuje od toho dětství. Tak schválně, tak mi řekni ty, když jsi teda mimo to Chorvatsku, ne, nemusíš poprala, ale řekni mi, třeba co si kdy ty že spontánně bláznivý, jo? A to je ta jako. Ale já, já se už jako poslední dobou jako málo stydím ve smyslu, že mi je trošku jako vyjedno, jak nám někdo nahlíží. Takže třeba. No dobře, to se ti to vyskakuje, pač vypadáš dobře. No počkej, ale když třeba jdu po lese a třeba když mám pocit, že si potřebuji zařvat, tak já si tam jako fakt, já vím, že v lese se nekřičí teda, jo, ale... A to teda nevím, já si myslím, že jako když třeba loví někdo, tak zvířata taky protože i v tom lese, ne, proč bychom neměli žvát v lese? Takže já normálně jako třeba, že mám pocit, že já mám nějaký přeplat, tak já se tak jako vyjdu tam k nám do lesíka, hám si stoupnu na nějakou mítinu a strašně si třeba zařvu, jo, nebo si nahlas zpívám, nebo... Ne... Takže máš to, opravdu? Si za dupu, zatancuju. Víš, jako a dělám takovéhle věci, protože mám pocit, že když to nedělám, tak se by stane to, že ten pocit někam zasunu a pak se mi to vrátí právě a po době a, těch... a, a jsme tam, jo. Takže děláš? To. Jo, jasně, dělám. Já říkám, že to dělám jako na Václaváku, ale myslím si, že už jsem takový, jako v takové fázi, že by mi to bylo i tak jako jedno. Možná by byla v hlavních zprávách. No tak asi určitě bys to nedělala před těma x lety, kdy jsi moderovala, aby rovnou tě natočili při tom. Ale je zvláštní, že to zase přišlo, došla si k tomu po nějakých letech, ale je to úžasné, že se. Si... Protože pořád jako se špačili toho, že musíš vytvářet nějaký takový ten obraz o sobě, jo. Že jsi prostě tady takhle už jako vyrovnaný a tady takhle kultivovaný a tady to všechno znáš, máš tyhle ty uh, doktoráty a tyhle ty školy a tohle. A prostě ten, uh, ten spontánní, svobodný um, zvířák v tobě, ten prač člověk tam někde dníme a pak se to právě může jako projevit třeba u mě s úsobem. Jak to máš ty teda vůči dceři? Nechala bys jí dělat takové spontánní věci občas někde? Karolinka není takový jako divočávák. Tak. Počkej, si... to říkáš ty, ty, ty jí dovolně nevidíš. To <laughs> je Tak jako pozoruju, jak se chová. Ale ona třeba hodně jako tancujeme, Nedávno mi říkal. Což si myslím, že se vyblází. Jo, jo. Já mi říká maminko, byl, byl víkend a říká, já jsem učit na, na velký test dějepisu. A já si říká, tak tady se budeme učit děpis. A ona jednou se k nám půjde a říká, ale já se nechci učit děpis. já bych si chtěla zatancovat. A já už jsem tak měla v puse takovou tu větu, víš, jako hele, moc netancuji, ale radši se uč, ale neřekla jsem jí, neřekla jsem jí. Ty vzorce, co jsme měli v hlavách. Zostržil jsem se a říká jsem, výborně miláčku, běž tančit. A ona si pustila na hudbu a teď šíleně trsala v tom bobýváku. A když se vytrsala, tak si sedla a šla se učit. Super. A mně to přišlo, že to přesně ono, jo. Ale ona jenom jako vyjádřila, co potřebuje. Já jsem jí to nechala udělat a všichni byli spokojeni. Ale vidíš to, jak ty už se vlastně posunula a i tak ti to tam vlní to, to automaticky, to že by člověk takhle jako zastavil. No. A vlastně možná je to přepisování vzorců našich rodičů nebo Vůči. podobně, uh, to jsem si taky jako hodně uvědomil, <laughs> tak to je super. Ty automaty jsou strašně silný a člověk může být v tom budí jak daleko, ale stejně se nám to taky jako, nebo to se u toho nachytat, víš. Jde o to si to uvědomit, že se to děje a říct, hele, teď se to děje, tak zkusím to, zkusím, zkusím něco jiného. Takže jsem řekla, že chcete zatančit a pak se teprve počala dějepis. Asi to teda trošku jiná, jako nás hodně prazdějí děti, protože se za nás stydí, protože vždycky říkají, že maminka tančí všude, kde nemusí a dost, to je taková malá, tak by byla vidět, jak tančí dost často na stole. Super. A vždycky chtěli jako plně malý se mnou někam a pak třeba zůstávali před, před, krámem a říkali, tati, já tam s tebou nejdu. Jako já se za tebe stydím. To je normální, já se za že jo? to je No ne, tak jako já jsem samozřejmě se snažil vždycky strapnit všude a to, abych jako, aby byli odolnější do toho života. To je super. No, ale no důležitý. doufám, že to jednou pochopí, že jsem to nedělal jako špatně. špatně ale, ale čemu vlastně jako celkově spějeme to, že i ta naše psychická odolnost by mohla být jako větší, kdybychom se nebáli víc jako být sami sebou a víc si jako projevovat to, co potřebujeme, doopravdy. Ale to musí být v podvědomí té společnosti, to nemůže, Eh. samozřejmě, že to je od jednotlivců. Společnost děláme my. nemůžeš to jako lidi společensky, ale můžeš to ovlivňovat začít u sebe. A třeba tím někoho inspiruješ k něčemu dalšímu, jo. Takže tak. No, tak já myslím, že tohle by mohlo být úplně perfektní závěr našeho podcastu. <laughs> že bychom si mohli slíbit, že každý z našich, z našich posluchačů my, nás nevýjímaje, že uděláme dneska nějakou bláznivou věc, potažmo vy v ten moment, kdy to budete poslouchat, že uděláme bezprostřední, vypustíme zvíře ze sebe. A já teda počkám radši do toho lesa, i když jedu kolem slaváků, ale to bylo super. Jo, mi se taky líbilo. Tak. A, a, líbilo se, že děkuji ti, že jsme řekli ty svoje uh, trošku z toho svého světa. Protože to je... Ačkej, já tě musím upozornit, já jsem extrémní lhář, jo? takže to třeba nebylo z mýho světa. Okay. A to já nevím, ale tak můžeš mě nechat vědomí, že to je pravda. Ale líbilo se mi, že jsme to, že jsme to taky trošku odtajnili, jak to máte vy. To je moc zajímavý téma pro mě. Pro mě to bylo úplně super, já ti moc krát děkuju. Popravdě se vůbec nečekal jsem, že se to vyvine tímhle směrem. Ale ono to bývá, musím říct skoro u každého a zase jsme u těch představ. Měl jsem jiný představy, i když se brzdím, abych ty představy neměl. Já jsem si myslel, že budeš mnohem víc právě taková sformovaná, budeš víc, jak bych to řekl, mluvit jako ostřej o těch tématech a ty jsi naprosto uvolněná, zase vlastně taková veselá, energická a zároveň, a to bych řekl asi jako nejvíc, opět optimista. A to musím říct, že u těch koučů sleduju čím dál víc, že jste nabitý jako pozitivní energii. A čím víc ty energie máte, tak mi přijdete mnohem víc jako by lidský. A to musím říct, že zase teda super a z tebe to zase jako starší úplně ta. Já byl mi, byl mi potěšením a potěšením jako nejvíc škoda, že se to nedozvíme, ale třeba kdyby někomu to pomohlo, to, co jsme si dneska tady povídali, ty naše příběhy, jsme si vlastně tak vyprávěli trošku u kafe, bylo to nic jiného jako nebylo, tak, tak by bylo skvělé to, si to vědět, jestli třeba někdo se v tom našel nebo si našel nějaký recept pro sebe. Občas píšou do komentářů a vždycky říkám, že kdyby to mělo pomoct jednomu člověku, jenom se nad sebou zamyslet, tak to stálo za to. Tak to stálo <laughs> za to. Takže ještě jednou moc krátě děkuju. Děkuji. Bylo to velice příjemné. Diváci, vy se máte na co těšit až to shlédnete, tak určitě nám pište do našich komentářů a ještě jednou díky Milos Kamčo, bylo by potěšení a přeju zase jenom optimismus a zdraví. Určitě se nevíme naposled, po. To já doufám. Díky <laughs> moc a mějte se hezky diváci. Nasledanou.